Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Já vítám všechny, kdo právě teď posloucháte, kdo jste se stali posluchači i naslouchači toho, co už jste si tolik zažili a máte to tak rádi, anebo zkrátka dobře se spoléháte, že tam budete vždy mít naservírováno na tom stříbrném nebo zlatém podnose právě to, co očekáváte, že byste se měli dozvědět. A proto vítejte u pořadu u Klábosnice, kde Vítek zpovídá pana VK, anebo pan VK vysvětluje to, co vlastně vy posluchači chcete vědět a na co se ptáte. Takže vítám vás, pán. Ano, doufám, že jste komplet, Vítku. Ahoj, vítejte v pořadu. Ahoj, Petře, zdravím tě, zdravím všechny posluchače, zdravím tebe, VK, a zdravím i čtenáře Aerontu.cz v našem pátečním pořadu BIS a neb bez ideové slupky. Tak pěkný večer tobě, Vítku, i tobě, Petře, všem posluchačům svobodného vysílače CS a všem čtenářům Aeronet.cz. Dnes probereme opět aktuální témata z domova i ze světa a dotkneme se úplně všech problémů. Takže přeji krásný pěkný večer. Já vám, pánové, také přeju, ať máte dobrou volbu při výběru témat. Vítku, ty se ujmeš teďko slova a já tady spoza rohu vám to budu, pánové, koučovat. Takže ať se vám to daří a zhruba za hodinku budeme něco pěkného hrát a to už vy si řeknete. Tak jo, pojďte do tématu. Určitě, Petře, ty budeš takový zábukač za bukem. Já si vzpomínám na mé amatérské, radioamatérské časy, kdy se říkalo, když někdo poslouchal, takže byl za bukem, takže byl takový zábukač, tak takový slangový výraz, který se používal mezi amatéry. Tak já děkuju, Petře, my budeme začínat. Já jenom na začátku jsem se chtěl ještě na chvilku vrátit k minulému pátku, kdy jsem neměl rozpracovanou kapitolu ohledně studentské stávky za záchranu klimatu, takzvaného, jak já říkám, klimatického záškoláctví. Ovšem do svobodného vysílače nám během tohoto týdne přicházejí pozitivní zprávy, například Mauricius hlásí návrat ptáka Doda, který byl po staletí vyhuben. Je to samozřejmě důsledek zastavení klimatických změn. I jiní vymřelí živočichové se vrací do svých původních působišť. Například naši posluchači ze Spojených států amerických nám dokonce hlásí pozorování stegosaura ve volné přírodě. A nám nezbývá nic jiného, než studentům zatleskat a pogratulovat. Sice se původně někteří z nich chtěli jenom ulít
ze školy, ale ve výsledku hnání dobrým úmyslem a nízkým povědomím o situaci, avšak silným odhodláním to zvládli a zachránili planetu. Ale v minulý pátek jsme tady právě řešili tu situaci, kdy já jsem omylem uvedl, mylně uvedl, protože jsem se zaměnil s něčím jiným, že tyto akce byly sponzorované Georgem Serešem, respektive nadacemi George Sereše spadající do této skupiny, v podstatě jdoucí na ose i k americké ambasádě v Praze, což není pravda a za to se omlouvám, protože tyto středoškolské stávky za klima podporovalo hnutí Brontosaurus, to byl ten Stegosaurus, jak objevili teďka v Americe, že se znovu zrodil. A Brontosaurus, toto nadace nebo toto hnutí Brontosaurus je podporované z několika českých ministerstev, ministerstvo školství, ministerstvo vnitra, ministerstvo životního prostředí, ministerstvo zahraničních věcí a dokonce z fondu Erasmus+. Tak to je jenom na vysvětlenou, abych uvedl věci na pravou míru. Ale pojďme na první zprávu, protože brněnský soud legalizoval urážení českého národa i křesťanství. Jak potom bychom si mohli jinak vysvětlit tu skutečnost, že brněnský soud tento týden zamítl žalobu kardinála Dominika Duky týkající se uvedení divadelní hry Olivera Floriče Naše násilí a vaše násilí, která byla uvedena hodně v květnu v Brně. V této hře nahý Ježíš znásilňuje muslimku a nahá herečka si vytáhla z vagíny českou vlajku. Takže svoboda slova ano, ale pouze pro někoho. Myslíš, VK, že to je další jaksi Rubikon, který byl překročen z pozice, řekněme, občanskoprávní roviny i co se týče křesťanství versus islámu. K tomu se potom třeba dostaneme za chvilku v souvislosti s Novým Zélandem a vyhrožováním Jana Hamáčka. Ale co si o tomto rozsudku myslíš, VK? No já chci říct, že opět je to licoměrnost tentokrát soudní moci, takzvané justice, protože pokud by to bylo obráceno do, řekněme, jiného gardu, to znamená, pokud by byl znesvěcován a urážen islám a některé symboly islámu, no tak by ten rozsudek byl naprosto jiný. To je samozřejmé. Cílem je rozvrat křesťanské rodiny v celé Evropě a podílejí se na tom všechny organizace a všechny mocenské struktury v jednotlivých zemích. To jsou pouze, třeba tento jmenovitý případ je pouze jakousi ukázkou nebo jakýmsi kamínkem do celkové skládačky, do celkové mozaiky, který jenom ukazuje na to, že když je zneucťována křesťanská víra, nic se neděje. Jakkoliv je zneuctěná, jakkoliv brutální je ten, řekněme, v uvozovkách umělecký étos na tom jevišti, tak to vůbec nevadí, protože dovoleno je úplně všechno. Je-li to namířeno proti křesťanské rodině, je-li to namířeno proti Ježíši Kristovi, je-li to namířeno proti svaté trojici, je-li to namířeno tedy proti klasickému vyznání Ježíše Krista, tak je to v pořádku. Ale jestliže by se někdo dotknul muslimů, islámistů, tak je okamžitě umlčován, je obviněn, je stíhán, jeho příspěvky na Facebooku jsou systematicky mazány, je de facto jakoby zneviditelňován, no a lidé tomu říkají nespravedlnost a licoměrnost, samozřejmě, protože se měří různým náboženstvím, různým metrem. No ale to je pouze dnes, jako z dnešní doby, nebo o rok později, téměř o rok později můžeme říct, že nás to vůbec ani nemůže překvapit, protože to je pouze jakési vaření žáby v hrnci, kde voda už je více než teplá. Ale všichni už si zvykli, už není důvod z toho hrnce vůbec vyskakovat. To je konstatování. No a já to jenom převedu do reálu. Tak to, když nás třeba někdo poslouchá, tak kdo by chtěl dnešní dobu vrátit do roku 89? A poctivě. Opravdu poctivě. Kdo by řekl, kdybych tady měl tlačítko nebo páku, za kterou když zatáhnu, tak bychom se dostali do roku 89 nebo do ještě dřívější doby, do nevím, roku 85 třeba, nebo 80. Chci se vrátit, aby ta společnost byla jako tehdy. Kdo by za tu páku zatáhl?
To je, to je jeden z takzvaných filozofických pramenů, teď moderních pramenů na amerických univerzitách, takzvaný model páky, který odhaluje skutečné přesvědčení lidí. To znamená, jestli ano nebo ne, jestli by za tu páku zatáhli. No a divili byste se, kolik lidí by řeklo ne. I když nesouhlasí s tímto režimem, i když nesouhlasí s procesy v dnešní době, téměř nikdo by za tu páku nezatáhl. A to je objektivní proces, takzvaný syndrom páky, nebo lever syndrom. A je to teď moderní na univerzitách ve Spojených státech, psychologové se jako tím zaobírají, jak to vlastně funguje. A to je právě důvod, proč globalizace vítězí. Protože globalizace umožnila lidem splnit si všechno, co dříve v době, kdy globalizace byla omezovaná nebo neexistující, zejména tedy, i když tehdy ano, také fungovala už v rámci takzvané rady vzájemné hospodářské pomoci. To byla také globalizace, ale na socialistický způsob. Ale o tom teď nemluvíme, protože to byla víceméně jako systémová nebo produktová výměna. To nebyl otevřený trh, ale také to byla globalizace. Nicméně my mluvíme o globalizaci jako takové, to znamená o volném trhu. Tak mnoho lidí, a nebudeme teď tady střílet nějaká procenta, jestli 70%, 80% lidí, to je jedno. Zkrátka drtivá většina společnosti vám řekne, že je nespokojená s některými procesy, i třeba co se týká ve vztahu k migraci, ale za tu páku by nikdy nezatáhli, protože ostatní věci jim vyhovují a v jejich hodnotovém žebříčku jsou ty benefity, které vyplývají z globalizace mnohem výš, než národní kotva. A to je realita, dámy a pánové. Proto i v SPD probíhají procesy, které jsou v rámci takzvaného efektu syndromu páky nadřazené národním tezím. Proto i tam si uvědomili, že než vystupovat z EU, tak raději jí reformovat. A já to nekritizuji, já to pouze konstatuji. No a tohle to si potom musí každý dát ruku na srdce. Jestli opravdu usiluje o národní kotvu anebo o nějaký Gleichschaltung, v jehož rámci se snaží rozdojit kozla. To znamená ani oblečená, ani neoblečená, ani pěšky, ani na koni. Zkrátka chytrá horákyně. To znamená mít jako nějaké vlastenectví, mít odpor proti migraci, ale mít i tu globalizaci, mít i ty plné regály toho cizího zahraničního zboží dovezeného, mít ten volný pohyb přes ty hranice, nejenom nás, ale i migrantů, protože tomu nelze zabránit, pokud budou otevřené hranice, tak jak jsou v rámci Schengenu. Stejně tak volný pohyb kapitálu, to znamená vyvádění miliard zisků jednotlivých potravinových řetězců a bankovních řetězců z republiky bude nadále pokračovat v rámci takzvaného volného pohybu kapitálu. Tohle to všechno je model, který ukazuje, že i národní strany, pro národní strany neprosazují vlastenecké pro národní teze, takzvanou národní kotvu, ale neoliberální evropanství s některými akcenty odporu proti migraci. Zhruba takhle by se to dalo definovat. A to je málo, dámy a pánové. To není národní strana. To není národní partaj, která takhle si vysvětluje vlastenectví. To je neoliberalismus. Kdo chce reformovat Evropskou unii, je neoliberál, ne vlastenec. A je zbytečné o tom jakkoliv diskutovat. Takže znovu, já hodnotím něco ze své pozice. Já se k tomu musím teda jako vyjádřit, protože jsem dostal stovky e-mailů a už opravdu to je něco neuvěřitelného, jaké lži se šiřují, ale já to řeknu otevřeně. Ano,
Ano, já se přiznávám, dámy a pánové, já jsem agentem BIS. Kromě toho jsem agentem GRU, jsem agentem FSB, pracuji pro izraelský Shin Bet, vojenskou tajnou službu, no a v hledáčku mě má už i dokonce americká ústřední zpravodajská služba, CIA. Pro všechny tyhle lidi pracuji, nebo budu pracovat v blízké době. To je moje odpověď na různé bláboly, na různých nejmenovaných rádiích. Takže ano, pokud si to někdo myslí, tak si to myslete. Já vám to nebudu vyvracet. A k té věci, že co já mám proti SPD, nemám proti ním vůbec nic. Já nedělám politiku, nejsem politik, jsem analytik, jsem novinář, vyjadřuji své názory a pohledy na procesy, které probíhají a mám nějaké názory, jak by měly probíhat jinak. Říkám svůj názor. Ale diskuze musí probíhat zejména v těch stranách, které o sobě prohlašují, že jsou stranami národními a vlasteneckými. To, co může každý předseda své strany udělat to nejlepšího pro svoji vlastní stranu, pro svoji vlastní partaj, tak je držet se u sebe co nejblíže lidi, kteří pracují, když použijí slova Andreje Babiše, kteří makají tvrdě tam dole, na těch regionech. Těch, aby se držel, aby je měl připoutané k sobě, aby vytvořili nezlomnou bariéru. A ne, aby dovoloval rozbourávání, rozkližování a destrukci jednotlivých regionálních buněk zevnitř tím, že je umožněno, aby lidé v předsednictvu z centrály destruovali a likvidovali zaběhu svojí vlastní partaj. Severomoravský kraj byl zničen podle plánu systém Gladio těmi třemi pány z té strany, o které já hovořím. Systém Gladio. Si vyhledejte na internetu, co to je. Systém vnitřního rozvratu. Systému řízení. Královéhradecký kraj. Systém Gladio. Rozvrácená. Celá buňka. V Plzni rozvrácená buňka. V Brně pan Papežík. Kauza z minulého roku, rozvrácená buňka. Ti, kteří makali, tak v té straně byli odejiti, byli diskreditováni, byli dehonestováni a místo nich byli nasazeni lidé z ČSSD, TOP 09, ODS. Vnitřní destrukce. Přesně proces Gladio. Jako tady v AFD. Úplně stejný proces. A někdo o tom chce diskutovat se mnou, jako s analytikem, s novinářem. Pro Boha, proč se mnou? Musíte diskutovat s vlastními voliči. Proč nechtějí, abyste jim nasunovali zednáře na čele jejich kandidátek? Proč nechtějí, abyste jim nasunovali rotariány za 1 000 000 korun v českých na první místo kandidátky v Ostravě? Proč oni to nechtějí, vaši vlastní členové vaší strany? Proč se bojíte postavit za vlastní členy, když vám oznámí, že probíhají volební podvody ve prospěch pana Drahoše někde v Horní Dolní, někde v Manětíně? Někdo řekne, je to drobnost, je to maličkost, je to nevýznamné. Ne, je tím vyslán signál, že nahoře to předsednictvo nezdílí hodnoty s členskou základnou tam dole. Když dojde na lámání chleba, předsednictvo vás nepodrží a stejně jako na té telefonické nahrávce dají od vašeho problému ruce pryč. Taková je realita. A takhle právě je destruována jediná strana,
která měla ambice být alternativní stranou, která skutečně provede změnu v české politice, a ne, ta změna tam neprobíhá. Ta změna probíhá směrem k mainstreamizaci této strany. Lidmi, o kterých jsme psali. Různými Fialy, různými Šmucery, různými Číšky, různými Hrdličky, různými Večerníčky a dalšími poradci. Takže z pozice a z pohledu pro národní strany je to hlavní a to zásadní, že ten nahoře, který definuje a deklaruje svoji stranu jako monokratickou, to znamená postavenou na jedné vůdčí osobě, kterou je Tomio, tak abyste mohli vládnout v takové straně, abyste ji udrželi pohromadě, tak si musíte k sobě přitáhnout lidi ze zdola, ti, kteří jsou pracanti, kteří vám tu stranu drží pohromadě, a ne je nechávat odcházet. Ne proti jejich vůli jim nutit na kandidátky a do jejich struktur někoho cizího, což v důsledku vede k tomu, že ta buňka se proti tomu vzbouří a potom se rozpadne a lidi odcházejí a někteří skloní hlavu a zůstanou, ale už vědí, že nemůžou mluvit nahlas, jinak by skončili a tak dále a tak dále. O čem chce kdo diskutovat? Buď stranu chcete udělat národní, buď chcete mít nastavenou jako pro národní, a nebo ji necháte těmito lidmi v předsednictvu zlikvidovat a zdestruovat. A pokud tomu nejsou činěny zábrany, pokud je tomu nechaný volný průběh, tak ta strana se destruuje zevnitř sama. To neprobíhá okamžitě, to není ze dne na den. To probíhá měsíce, dlouhé měsíce. Takže co potom bude s těma lidma, kteří věřili tomu projektu alternativnímu, velkému nebo největšímu alternativnímu projektu? Co s nima bude? No, spousta lidí už nepůjde k volbám v příštích volbách. Budou zklamáni, protože znovu vrátí se takzvaný efekt nebo syndrom Věcí veřejných. Tehdy taky byl obrovský propad volebních preferencí, protože najednou už nikdo nevěřil a návrat voličských hlasů jiným stranám mainstreamovým. A to přesně o to jim jde. Přesně to je tím cílem. To znamená, aby lidi ztratili tu důvěru a Za to přece může Aeronet, ne? Samozřejmě za to může Aeronet, přesně jak to říkáš, za to může Aeronet, že o tom přinášíme informace, to znamená to, co nám SPďáci, zhrzení SPďáci, co nám posílají do redakce, tak za to můžeme my, že o tom píšeme, že se to děje. Musíš po volbách. Jo. Ano, po volbách, až to nebude důležité, až budou zvoleni lidi těchto systémových koní, tak potom, radši ani vůbec, ani po volbách. Takže to je něco jako úplně neuvěřitelného, bizarního, a já nevím, jestli opravdu lidé jsou tak malomocní, že nedokážou věřit vlastnímu úsudku. Když slyšíte na těch autentických nahrávkách naprostou rezignaci těch lidí, kteří vůbec nechápou, co se děje, když vy máte nějaké vlastenecké ukotvení a potom slyšíte, že předsednictvo si nepřeje, aby některé manipulace byly vlastně publikovány, aby byly žalovány. Protože jako někomu se to nehodí a tam není vysvětleno, komu se to nehodí, to už ani řešit nemusíme. Zkrátka, ti lidé se staví za nějaké pronárodní teze, jdou do toho otevřeně, ale neví, že politika je špinavá práce. S tím nejsou seznámeni, na to nejsou upozorněni. Mluvím o takzvaných lidech, kteří nikdy politiku nedělali a jdou s naivními představami dělat politiku. Dělají kampaně, roznášejí letáky, takzvaně makají tam dole na těch regionech, a ono se zadaří a nějak se dostanou vlastně do těch systémů volebních procesů a najednou začnou odhalovat, zjišťovat tu černotu, která probíhá v politice. To znamená různé úskoky,
různé taktiky a tak dále a tak dále. Chápete, do té chvíle, do toho okamžiku, než se to stane osobním, to znamená, někdo svým slovem v regionu, na obci řekne, vy jste tady falšovali volby a my to poženeme dál. No a potom na předsednictvu někdo řekne, ne, když to budete hnát dál, tak jedině sami za sebe, my od toho dáváme ruce pryč. No, takže ten systém je potom takový, že vypodat stížnost na správní soud, nejvyšší správní soud, ten to zamítne, protože tam nebyl tam dodržený zákon ohledně takzvané procedury, procedurálně to nebylo v pořádku, takže to bylo zamítnuto. No proč? No protože ten region, ta pobočka, která podala tu žalobu, regionálně nastavené, no tak ta neměla právní poradenství, ta tam neměla ty odborníky, aby mohli udělat tu žalobu tak, aby ten nejvyšší správní soud to neodmítl. To je všechno se vším, to je propojené, to je systémově nastavené, týká se to peněz, právního poradenství, no a to musí poskytnout vždycky vedení a velení té strany. Pokud vedení dá od těchto regionů ruce pryč ve smyslu my vám s ním nepomůžeme, no tak se to potom dostává a jako do různých prostě článků a je to v různých konspiracích a tak dále a tak dále a té straně to v samotném důsledku škodí v tom, že ne ten článek nebo ne ta publikace, ale ti lidé, kteří jsou vevnitř, kteří to zažili, tak o tom informují dál na svých sociálních sítích a dávají o tom vědět různým lidem, přátelům a říkají, podívej se, já tam byl v té straně a tam probíhají takovéhle věci a to je něco neuvěřitelného a už bych nikdy do toho nešel a tak dále, a tak dále. A já jsem jenom prohlížel některé ty weby těch zmíněných lidí, kteří jsou na těch nahrávkách, co tam píšou, co zažívali a tak dále, vyhrožování od různých Arabů a arabských podnikatelů tam v tom prostoru. To je něco neuvěřitelného a nikdo se jich nezastane, jo? Nikdo. Takže jsou v tom úplně sami. Takhle se přece nedá dělat alternativa. To není potom takzvané angažované stranictví, to je hra prostě na nějakou schovávanou, kdy my děláme alternativu, ale když někdo falšuje důkazy a prospěch Drahoše, tak to necháme bejt, protože někdo. A kdo? Nevíme. A proč? Nevíme. Chápete? No ale víme, že v předsednictvu jsou bývalí členové ODS, jsou tam bývalí členové TOP 09, lidé s napojením na ČSSD, na podnikatelský sektor, na různé oligarchy a tak dále. Však jsme o tom přinášeli články. Takže jaký je étos před volbama do Evropského parlamentu? Jak to dopadne? No, dopadne to tak, že volební účast bude někde okolo 30% plus minus. Přijde nejvíce voličů hnutí ANO a Pirátů, kteří budou mít žně, to je jisté. No, některé ty další strany po jednom mandátu a tak dále. A to bude výsledek. No a budete se divit tomu, proč. No, protože volby do Evropského parlamentu jsou pouze jakousi iluzorní představou o nějakých procesech změny zvenku, která primárně ale vychází zevnitř. To znamená, když se podíváte znovu do České republiky a znovu si vezmete ten systém nebo ten pokus, psychologický pokus, takzvané páky a navrácení procesu o 30 nebo 40 let zpátky, tak zjistíte, že současný stav většině lidí vyhovuje a většina lidí nebude chtít vystoupit z Evropské unie a nebude chtít vystoupit ani ze Severoatlantické aliance. To znamená, ta práce musí vycházet ze zdola. Musíte přesvědčovat lidi o potřebě vystupování z EU, vystupování z NATO, najít alternativní řešení pro potravinovou soběstačnost, pro finanční soběstačnost, zbavení se takzvané dluhové závislosti na zahraničních bankách. Konec konců věděli jste, že 97% té údaje České národní banky
veškerých hypoték v České republice drží zahraniční kapitál. Kdyby došlo k czexitu, k tvrdému czexitu, tak okamžitě budou tyto, kdyby banky třeba byly nějakým způsobem, já nevím, by odešly a začaly by defaultovat hypotéky, tak 97% držitelů hypoték by muselo splácet potom své úvěry cizí matce, která už by nefungovala na území České republiky. To je jeden z největších problémů, proč neprochází Brexit, mimochodem, v Velké Británii. Protože jestliže proběhne tvrdý Brexit, tak budou hypotéky v Británii defaultovat. Pro všechny majitele hypoték, kteří si vzali hypotéky u bank, které mají sídla mimo území Velké Británie. To znamená, budou defaultovat do zahraničních měn. To je jedna z věcí, o které se vůbec nahlas nemluví. Takže ten koncept pro národní strany musí být ekonomicky založený. To znamená, jakým způsobem budou zajištěny hypotéky v případě czexitu. Jak takzvaně garantovat peníze těm bankám, na které třeba budou uvaleny speciální ochranné režimy nebo řekněme restriktivní režimy, že nebudou moci vyvádět svůj majetek do zahraničí, jako dělají například v současnosti. To znamená, veškeré zisky bank každý rok proudí do zahraničí. Stejně tak všechny zisky supermarketů, řetězců, hypermarketů. Každý rok stovky miliard odchází do zahraničí. V okamžiku, kdy je to nějaká pronárodní strana stopne, tak v tom okamžiku přicházejí procesy, nebo přijdou procesy od Mezinárodního měnového fondu, který provede blokace na kapitálových trzích a český stát si najednou nebude moci půjčovat peníze na krytí schodku státního rozpočtu, kde si pravidelně teď Babišova vláda půjčuje na mezinárodních kapitálových trzích u IMF, Mezinárodního měnového fondu, na krytí svých státních schodků. A zase ten schodek se vykryje tím, že ty peníze odcházet tady nebudou, že jo? No samozřejmě, ale to vydrží jenom na nějakou dobu, nějaký čas. Jo, to je ten problém, že jakmile dojde k uzavření těch tržních mechanismů, tak první reakce těch bank bude odejít z toho uzavřeného trhu a předat banku někomu. Tohle to je proces, který je problém v Argentině během krize, během jejich defaultu. To samé mezinárodní řetězce, snaha odejít, okamžitě prodat, to znamená prodat řetězce a firma odejde, to znamená odejde a končí. To znamená, že ten trh, ta globalizace je dneska nastavená do takové míry, že politici, kteří tento problém nechtějí řešit a vědí, jaké jsou souvislosti, tak ve skutečnosti je pravda taková, že nechtějí se zbavovat globalizace. Protože ten reverzní proces by byl velmi komplikovaný. Musel by být komplexní. Musela by se vrátit potravinová soběstačnost, finanční soběstačnost, bezpečnostní soběstačnost, obnovení armády, nová nebo obnovená ostraha hranic, obnovení vojenské služby, úplně změna, řekněme, obchodu, ochrana trhu, ochrana práce, aby lidé měli zaměstnání a tak dále a tak dále. Takže to je jakýsi zpětný reverzní proces, do kterého tihleti lidé, kteří jsou v těch takzvaných alternativních stranách, nechtějí jít, protože to vědí. A nechtějí jít do těch skutečně pronárodních restrukturálních nebo restrukturalizovaných reform, kdy v rámci té restrukturalizace by bylo potřeba, aby ten pronárodní étos vycházel z ochranných opatření a pronárodních opatřeních, které přijal Vladimír Putin v Rusku, v Ruské federaci, kde stát řídí všechno od začátku do konce. Výroba osobních automobilů, výroba potravin, výroba energií, průmyslová produkce, všechno je řízeno z Kremlu. To znamená jakási kvazi centralizovaná ekonomika,
Proto se dívejte na videa na ruské televizi, jak pravidelně každý měsíc Vladimír Putin v televizních přenosech zpovídá šéf jednotlivých podniků, kteří mu reportují objemy vyráběné produkce, kolik bylo vyrobeno aut, kolik bylo vyrobeno nábytku, kolik bylo vyrobeno, já nevím, nějakých výrobků, nějakého zboží a tak dále a tak dále. Pravidelně to takhle probíhá. A pro lidi ze západu to je takové bizarní, oni se ptají, jako to jsou nějaké estrády politické. Ne, to nejsou estrády. Zkrátka v Rusku je centralizovaná ekonomika, kde Vladimír Putin provedl odchod od volného trhu směrem k takzvané kvazi centralizované, napůl centralizované, napůl volné tržní ekonomice. Je to de facto experiment. To, co probíhá v Rusku, je ekonomický experiment. A není ještě jasné, jak to dopadne, nebo vypadá to nadějně. Nicméně, tohle to, vidíte, Rusko je velké, to si to může zkusit, takový experiment. Může říct ne globalizaci a dělat napůl centralizovanou řízenou ekonomiku, ochrana trhu, ochrana bytů v Rusku je obrovská, nemůže se s nimi spekulovat. Je tam ochrana sociálního standardu, mají tam všechny takzvané exekuce, řeší pouze soudy a odvolací soudy. To není jako nějaký soukromý exekutor, že někde v České republice to funguje úplně jinak v Rusku. Takže tam oni to nastavili takovým způsobem, že mají připravenou koncepci a tu koncepci provádí. A moje otázka je, má nějaká alternativní strana v Evropě připravený stejný model ekonomické a bezpečnostní restrukturalizace, jaký má momentálně Rusko? A víte, že ta odpověď na tu otázku je taková, že ne. Žádná taková partaj, strana není. Chybí totiž co? Nejsou kádry. A tímhle tím bychom to mohli jako uzavřít velmi pesimisticky. Jenže ty kádry by mohly být, kdyby se nechali vyrůst. Kdyby ty kádry tam ze zdola, kde mají ten drive, kdy přijdou do politiky, jsou plní nadějí a chtějí něco změnit, jsou draví, tak když přijdou do té politiky, tak aby mohli realizovat svoje snahy o změnu tam ze zdola. No a teď si představte, když dojde k čelnímu střetu s realitou. Přijdou pánové z Rotary klubu, dají na stůl 1 milion v kufru v českých a řeknou, my chceme, abyste nám za ten milion dali první místo na kandidátce v Ostravě. No, v tom okamžiku jde celá alternativa do prdele. A to je natvrdo. V tom okamžiku. A někomu ten milion chybí. Někomu to chybí. Jednoznačně. Protože jinak by nedošlo k rozpuštění celé krajské buňky MSK. To je naprosto jednoznačné. A nedošlo by ani k vytvoření těch dalších subjektů, těch nových subjektů, které tam jsou. Tomu se teď nebudeme dostávat, na to nemáme čas. Ale já se na to prostě dívám jako na neuvěřitelný kolotoč bizarních kroků, jejichž cílem je rozvrat jediné strany, která měla alternativní náboj a která dávala lidem tam ze zdola naději na nějakou pronárodní vlasteneckou změnu. Já doufám, že jedna věc ještě se dá zachránit. Že někdo v té straně, a nebudu říkat kde, na jakém místě, na jaké pozici, jestli nahoře nebo dole, si uvědomí, že je třeba hlavu hydry zbavit dalších hlav, které celému systému škodí. To si musí každý přebrat. Všichni ti straníci tam dole se musí postavit a říct, tak tohle to ne, tohle to nemůže probíhat. Vy nám nemůžete říkat, jak my máme dělat politiku tady dole, jak si máme dělat naše kandidátky. Protože to jsou lidi, kterým my věříme. A my je chceme na těch kandidátkách.
My tady nechceme žádné rotariány. My tady nechceme žádné svobodné zednáře. My tady nechceme žádné bývalé členy z ČSSD, nechceme tady žádné z TOP 09, ani žádné bývalé ODSáky. Lidi se zvláštní historií různých podnikatelských venues, abych tak řekl, ti lidé to vědí a nestojí tam o takové lidi. Mají naivní, ale řekněme čisté představy, jak chtějí dělat alternativní politiku. Pravou, poctivou. Tak je nechte tu alternativu dole dělat. To je to nejlepší, co pro stranu můžete udělat. Takže já bych to tímto ukončil. Dal bych ti slovo, Vítku, stejně jsme tady tím tématem zabili, no, skoro celou 3/4 hodinu. Já ti dám slovo a co ty k tomu řekneš a asi už se blížíme k přestávce, takže bychom si dali jednu písničku, co říkáš? No, tak asi to tak uděláme, protože já jsem chtěl ještě začít Nový Zéland a ještě tady z domácí politiky další záležitost hlavně KSČM a ČSSD, tak to dáme příští hodinu a také se podíváme na Nový Zéland. Takže ta témata musíme zkrátit ty bloky na tak zhruba 20-25 minut, abychom to stihli. Takže možná si dáme teď předčasně trochu písničku ve 20.55, abychom tematicky netříštili další část našeho pořadu a potom se budeme věnovat KSČM, ČSSD a také samozřejmě Novému Zélandu, protože tam panují mnohé, řekněme, nevysvětlené konspirace i konspirace respektive kontroverze ohledně útoků v Christchurch a tak dále. To znamená, že to všechno probereme v další hodině. Petře, dáme si tady písničku a budeme potom pokračovat. Pane Vítku a pane VK, jste tady? Jste připraveni? Jedeme ještě do rádia nebo ven? Nebo dovnitř teda? Tak? No, už je to do rádia, pánové. To je... Jo, je to do rádia, aha. No, na ostro normálně, vy jste na to zvyklí. No, já právě myslel, že se ptáš během písničky. Já jsem tady, ale nevím, jestli je tady VK. No, jsem tady, tak. Tak je to vaše. Super, tak jo, tak my jedeme dál. Zeptám se VK na další otázku. Možná bychom se mohli zamyslet nad tím, proč KSČM ztrácí voliče stejně jako ČSSD. Asistent předsedy KSČM Rudolf Rudišar jezdí v autě za 5 milionů a jeho maminka Alexandra Rudišarová pracovala pro harvardské fondy Viktora Koženého a Borise Vostrého v 90. letech, radila tunelářům v Mostecké uhelné společnosti a dnes na ministerstvu průmyslu a obchodu pracuje pro Babišovu ministryni Martu Novákovou. Rozvrat tradiční lavice vychází z vedení samotných stran, které se v sociální bublině odcizují vlastním voličům. Myslíš, že vedení těchto stran jaksi autentickou levicí, že v podstatě to je i další aspekt, další atribut nebo další střípek toho, proč lidé přestávají věřit politice, když se tam dějí takovéto záležitosti v podstatě, kdy asistent strany, která tvrdě kritizuje divoké privatizace v 90. letech, v podstatě jeho matka tohoto asistenta předsedy dané strany právě pracovala v top managementu a ve horních vrchních strukturách těchto harvardských fondů Viktora Koženého, Borise Vostrého, tak to je v podstatě ta další věc, proč mají lidé, nebo začínají se lidé dezorientovat a potom procházejí takzvaným procesem, jak bych to řekl, popírání toho, v co vlastně věřili, nebo jak byla ukotvená jejich respektive životní naladění, určité zkušenosti, kterými si prošli a tak dále. Vytvořili si na základě těch zkušeností určité přesvědčení politické a teď najednou zjišťují, že všechno je propojené a všechno se jim bourá. No, je to mnohem komplikovanější, protože v dnešní době se ukazuje, že kdokoliv chce v politice uspět a získat voliče, tak nesmí odporovat nějakému tomu voličskému modelu, který bychom mohli nazvat neoliberální globalismus. To znamená volný trh, volný pohyb, sociální jistoty zaštítěné státem, který rozhoduje o člověku od kolébky do smrti, ale zároveň i určitá taková forma jakoby multikulturnosti nebo multikulturality, jakýsi mix těch takzvaných, kdybychom to měli dát do uvozovek, těch evropských hodnot, které jsou ve skutečnosti ovšem hodnotami neomarxistickými a do značné míry kalergievskými. A komunistická strana je, nebo byla tradičně posledních 30 let, nebo od roku 89, poměrně stabilní a oslovovala takzvané
řekněme, dělnické profese a důchodce. O důchodce komunisté postupně přišli, ti se přesunuli směrem nejprve k ČSSD koncem 90. let, kdy ještě strana socialisté byly pod vedením Miloše Zemana, a potom se přesunuli později pod křídla, nebo dnes pod křídla hnutí ANO Andreje Babiše. To znamená, postupně přicházejí o důchodce, o jednu z největších jistot komunistické strany. A zbývají jim dělníci, to znamená dělnické profese, lidi, kteří pracují, znamená takzvaný proletariát, i když v dnešní době už o proletariátu se ani hovořit nedá, protože proletariát byl definovaný tím, že lidé žili z ruky do úst, což teda dneska je také samozřejmě, ale pro mnohé lidi tedy s nižšími příjmy. Ale ten proletariát byl přece jenom definovaný tím, že ti lidé si nemohli dovolit vlastní bydlení, což dneska rozhodně o voličích KSČM neplatí. Dneska je dostupnost hypoték, i když teda už mnohem tedy těžší v posledních letech, ale je, mají auta, třeba na splátky, na leasingy, a většina těch voličů, neříkám, že všichni, jo, to ne, ale mnozí z voličů KSČM si klidně dovolí i to zahraniční dovolenou v Jugoslávii. Nebo dneska už to není Jugoslávie, Chorvatsko, ale oni tomu tak třeba říkají, ještě jedeme do Jugoslávie, na Jadran a tak dále. To znamená, to už není ten typický proletariát jako třeba před 50 nebo 70 lety. A komunistická strana zkrátka začala ztrácet vlastní autenticitu, která by ospravedlnila vlastně její samotnou existenci. To je velmi nebezpečná situace. Já nevím, jestli oni si to uvědomují uvnitř ústředního výboru, ale oni čelí de facto tomu, že je nebude mít kdo volit. Většinu jejich voličů převezme Andrej Babiš, to znamená státní manažer, a někteří tihleti ostatní, já nevím, přejdou třeba, já nevím, i k SPD, protože u nich třeba převažují nějaké ty národní, nebo oni cítí, že jsou to vlastenecké jakoby pocity, které hodně jako převažují. A mnozí přejdou třeba, i když to je samozřejmě sebevražda, ale k ČSSD, například je osloví některé věci, které se týkají Evropské unie. Ale komunistická strana zkrátka se dostala do situace, kdy nemá čím oslovit ne nové voliče, tady vůbec nemluvíme o nových voličích, ale nemá čím oslovit své současné nebo ještě nedávné voliče, které má nebo které měla. Neumí oslovit. A ten absurdní étos je nastavený v tom, že namísto, aby začaly nějaké záchranářské práce po neúspěšných komunálních volbách, které pro komunistickou stranu dopadly naprostou katastrofou, včetně tedy těch senátních, těch taky, ale především komunálních, tak nedošlo ke změně vedení KSČM, to znamená, reflexe nenastala z volebního neúspěchu. A místo toho, aby byly budovány, řekněme, nové procesy, které by stranu vrátily důvěru, to znamená tvrdý útok na vládu Andreje Babiše a podmínění setrvání vlády například stažením vojsk ze zahraničí, a komunisté by to mohli udělat. Mají obrovskou moc položit tuto vládu Andreje Babiše. Obrovskou moc. Mohli by říct Babišovi, když nestáhneš vojáky z Afghánistánu, tak položíme vládu. A v tom okamžiku by komunisté získali 6, 7, 8, 10% voličů. Okamžitě, lusknutím pestu, takhle. Co by to bylo za voliče? No, byli by to voliči, kteří nesnášejí Severoatlantickou alianci. A to vám garantuju, těch je hodně. A proč to komunisté neudělají? No, možná z nějakých důvodů, z já nevím, nějakých dohod zákulisních, do kterých my nevidíme, ve sněmovně, ve státních firmách s Babišem něco dohodnutého za zády, něco o něčem, co my nevíme, můžeme se jenom domnívat, co zatím je,
ta blahosklonost nad kroky Andreje Babiše, navyšování vojsk v Afghánistánu, zahraniční mise, žádný odpor od komunistů proti tomu, jenom takový ten symbolický pár tiskových prohlášení a jinak nic. Takže chápete, buď tedy někdo chce dělat tu levicovou politiku, někdo chce dělat tu politiku klasickou, tradiční, komunistickou, to znamená odpor proti takzvanému imperialismu, americkému jmenovitě, a nebo si někdo na tu levici jenom hraje a ten volič to vycítí. Ten volič to pochopí, že je tahaný za nohu, a pochopí to o to víc, když asistent předsedy této strany si vozí své pozadí v autě za 5 milionů a auto parkuje před sídlem komunistické strany v Praze. A potom nám chodí do redakce e-maily, aby jsme o tom napsali, a že už nebudeme volit komunisty, to si z nás dělají, ani není publikovatelný. A komunisté, voliči komunistů jsou z toho úplně zděšení. Co to má znamenat? Provokace? Nebo co to je? Chápete? On, když mluvíme o Rudolfu Rudišarovi, tak on v roce 2010 kandidoval za TOP 09. Po 9 letech, se, nebo ne po 9, po 8 letech, se přesunul do pozice asistenta Vojtěcha Filipa. To znamená, z ultrapravicové nebo rádoby pravicové strany pana Kalouska se přesunul na úplně opačné spektrum do nejlevicovější strany v parlamentu a dělá asistenta panu Filipovi nebo soudruhu Filipovi. Jako, je to absurdní, no, ale jak to potom budou vnímat ti potenciální voliči KSČM? Jak se na to budou dívat? No a pan Rudešar předtím, než měl auto za 5 milionů, to znamená tu Audinu R8, tak předtím měl BMW M3 auto za zhruba 2 miliony. To znamená, to je výsměch těm pracujícím, kteří volí ty komunisty, pro ty důchodce, kteří tam ještě zůstali, pro všechny ty dělníky. Chápete, jaký tím vysíláte signál? A víte, a já vám řeknu, jaký je to signál. Je to stejný dezintegrační signál ve vztahu ke svým voličům, jako byl signál dosazení velmistra pražské zednářské lóže do čela pražské kandidátky SPD. Úplně stejný signál. Úplně. A proč to probíhá, takovéhle procesy? Copak Vojtěch Filip není dostatečně inteligentní, aby nechápal, co se stane tím, když zaměstná svého jako asistenta člověka, který, řekněme, pochází z pater takzvané zlaté mládeže, maminka, že zaplatila a tak dále a tak dále. Takže a navíc ještě takové konotace, harvardské fondy, že a tak dále, Czech Invest a tam různé napojení na různé akce a tak dále, a tak dále, tam všechno v tom článku na Aeronetu je. No tak jaký signál to potom vypustí nebo vyšle k těm voličům komunistické strany? No budou se říkat, no v tom středním výboru si z nás dělají prdel, ne? No a přesně tak se na to lidé dívají. A potom se komunisté diví, že teď v tom posledním průzkumu, který vyšel minulý týden od STEMu, myslím, že to byl STEM, no tak tam jsou volební preference komunistické strany nižší, než mají ČSSD. ČSSD má 8% a komunisté 6%. Dámy a pánové, to je ten poslední průzkum. No a někdo se tomu diví? No samozřejmě, protože ta autenticita té strany, ty hodnoty se vytrácí. Nemůžete mít takovéhle poradce, kteří nepatří do té strany, nezdílejí takzvané ideologické a ideové hodnoty dané strany. Nemůžete v marxistické straně mít poradce, který kandidoval za TOP 09, za ultrapravicovou fašizoidní stranu pana Kalouska, a najednou jakoby přeběhl na levici a parkuje si auto za 5 milionů před centrem dělnické strany. Protože komunistická strana se původně etablovala jako strana dělnická. Vždyť to je výsměch těm lidem. Těm voličům.
A proč oni to dělají v tom vedení té strany? Proč to akceptují? No, protože cílem je rozvrat všech politických stran, je to cílem globalistů. Rozvrátit všechny strany. A jak zvenčí? Ne. To se nikdy nedělá zvenčí. To se dělá zevnitř. Aby lidé přestali tu stranu volit. A jak se to udělá? No, že ta strana ztratí autenticitu, že ji už přestanou voliči volit, že protože ji přestanou věřit. A proto si nemyslete, že to je náhodné, když někdo jezdí po republice s kufrem s 1 000 000 korun a rozvrací jednotlivé stranické buňky nabídkou na první místo kandidátky, když tam dosadí člena Rotary klubu. Protože přesně vědí, co to udělá v té buňce. Ta buňka se rozpadne. Vznikne tam odpor a protože to bude protlačené násilím, tak to nakonec ta buňka se rozpadne. A vidíte, že to funguje, ten rozpad. No, mluvíme samozřejmě o SPD, RSK nebo MSK, Moravskoslezský klub, SPD. Přesně takhle. No a problém je v tom, že tohleto zkrátka teď potkává i komunisty, komunistickou stranu. A to nemluvíme už vůbec o ČSSD, kde jsou různí kádři, různí Petříčkové, řízení panem Pochem z Evropského parlamentu, dálkově na dálkové ovládání a tak dále, různá maňásková divadla na sjezdech a podobně. To znamená, probíhá ten rozpad a rozklad ve všech politických stranách. No, co se stalo tento týden? Koho vyloučili z ODS? No, Václava Klause mladšího. A co? No, že prosazoval pro národní hodnoty a že se otřel. O koho? Vítku, o koho se otřel? No přece o Židy. V Praze. Nad Mahrálem. Si dovolil otřít se o Židy. A co se stalo? Dostal okamžitě padáka z ODS. Kdyby byl sprostý, mluvil sprostě, napadal někoho, přišel by ožralý jako dobytek do poslanecké sněmovny, jako Kalousek svého času, nic by se nestalo. Bylo by to omluveno. Ale v okamžiku, kdy se jenom trošku otře o že a že, je vyloučen. A letí jak blesk. Chápete, kdo řídí systémy, procesy řízení? Každý pátek o tom hovořím a teď jste to viděli tento týden v přímém přenosu v případě Václava Klause mladšího. A taková je realita. Neusedne k moci a na stole systému řízení ten, kdo není pod čepcem anebo pod zástěrou. To znamená, jestliže nepřijal halachu anebo kabalu. A takovýhle je důsledek. To znamená, jenom dokončím, že strana, která se definuje jako komunistická, mají tam tak šéf této strany, má asistenta, který parkuje v 5 000 000 sportáku před sídlem KSČM. Tamhle v té straně, která je pro národní, tak se dosazují různí zednáři a nosí se miliony korun za to, že bude dosazený někdy nějaký rotarián. V jiných stranách jsou naprostý nýmandi a diletanti, různí Petříčkové. V jiných stranách se vyhazují kádři a schopní politici jenom kvůli tomu, že se otřeli o ž. No a kdo z toho profituje? No, samozřejmě hnutí ANO. A pokud jde o mladé voliče, kteří by dříve volili komunisty, protože stranu volili dříve mladí, to víte, že komunista, že kdo nebyl komunista, nikdy nebyl mladý. Takové přísloví na západě se říká, že takhle lidé mají jako levicové smýšlení, když jsou mladí a tak dále. No ale to už dávno neplatí. Dneska, kdo je mladý, volí koho? Piráty, dámy a pánové. To znamená, že komunisté přicházejí i o mladé voliče. Ti, kteří by byli levicově orientovaní, tak dneska jdou volit piráty. To znamená, komunisté mají problém, obrovský problém, a ten problém je větší, než má ČSSD. Protože ČSSD byla více taková jakoby široce rozkročená sociálně v tom politickém levostředem spektru,
ale ne komunisté. Ti jsou velice definovaní, anebo byli dlouhodobě velice definovaní a deklarovaní do těch tří úzce definovaných segmentů. To znamená dělníci, důchodci a mladí sociální intelektuálové. S komunistickým myšlením. Nebo řekněme s marxistickým. Takže tohle to všechno končí. No a pokud komunisté se chtějí nějak zachránit, tak musí znovu si sobě vlastní straně vrátit autenticitu a být levicovou stranou. To znamená, jak toho dosáhnout lehkým úsilím bez námahy? No samozřejmě jít po krku Babišově vládě a říct, splníš naše kroky, stáhneš vojáky z Afghánistánu, zahraniční mise my zablokujeme a my ti podržíme vládu. Když to neuděláš, položíme tvoji vládu. Takhle by to komunisté udělali. V tom okamžiku by se ukázalo, že mají sílu k prosazování kroku a voliči by se k ním okamžitě vrátili. Ti zmínění voliči, kterým jde o to, aby probíhaly procesy proti NATO, proti Severoatlantické alianci a kteří jsou ochotni to komunistům hodit, takzvaně jen když si udrží komunisté svoji autenticitu v boji proti takzvanému americkému imperialismu. A pokud toho už nejsou schopni, tak komunisté jsou odsouzeni k tomu, že získají méně než 5% v příštích parlamentních volbách. Taková je realita. Takže tady to bych ukončil a pustili bychom se, Vítku, hned do dalšího tématu. Pustíme se do ČSSD, potom se vypravíme k Novému Zélandu, ale tohle jenom stručně, protože to si myslím, že je velmi důležité, jakým způsobem se sociální část sociální demokracie pakuje na webu pro postižené. ČSSD v podstatě protože tam jsou důležité i další věci v rámci jejich agentur a ohledně těch voleb, které tam probíhaly a tak dále. Ale já bych možná se ještě vyjádřil, to bude asi lepší, protože my jsme tady minulý pátek rozebírali konexe se sudetoněmeckým landsmanšaftem předsedy ODS Petra Fialy, Moravský zemský výbor, spadající pod organizaci Pan Evropa, respektive skupinu sudetoněmeckých organizací, ale v podstatě my bychom neměli vynechat právě Václava Klause mladšího, který byl dříve ředitelem soukromého gymnázia PORK, tedy prvního, jak je to, obnoveného reálného gymnázia PORK. No a měli bychom si pamatovat, nebo měli bychom si vzpomenout, a to jsou medializované informace v roce 2014, že štědrým sponzorem jeho soukromého gymnázia PORK tehdy, kterým byl dříve ředitelem Václav Klaus mladší, byl Martin Roman, někdejší ředitel ČEZu. No a Martin Roman byl významným sponzorem soukromého gymnázia PORK Václava Klause mladšího, kterému věnoval přes 28 milionů korun, ale také Škoda JS, další firma v rámci Škody Transportation spadající, takže Škoda JS, která přispěla částkou 40 milionů korun a která získala od ČEZu s Martinem Romanem v čele významné zakázky. No a možná si někdo z nás vzpomene třeba, že po jmenování Martina Romana ředitelem ČEZu v roce 2004 se generálním ředitelem akciové společnosti Pražské služby stal bratr Martina Romana, Patrik Roman. No a možná si taky někdo vzpomene, že bývalými majiteli Škoda Plzeň, kromě Tomáše Krska, byl právě Martin Roman. Později se stal ředitelem ČEZu a Michal Korecký a Jiří Zapletal. No a Martin Roman byl jeden z největších nebo z nejvýznamnějších sponzorů soukromého gymnázia PORK Václava Klause mladšího. Mimochodem ve Škodě JS působil do roku 2015 i známý gangster Miroslav Provod, a o tom velmi jenom stručně, abychom to příliš nerozpitvávali. Karel Schwarzenberg dříve pronajal některé pozemky a nemovitosti firmě Orlík v čele s Miroslavem Provodem, která provozovala hotel stejného jména, tedy hotel Orlík SRO. A mimochodem Miroslav Provod byl osvobozený v rámci amnestie, která mu byla udělená tehdejším prezidentem Václavem Klausem starším v roce 2012. A tento Miroslav Provod figuroval dříve ve Škoda JS, která sponzorovala gymnázium PORK Václava Klause mladšího přesně v té době. A tomuto Miroslavu Provodovi udělil Václav Klaus starší amnesty v roce 2012. Jak se nám ty souvislosti krásně skládají dohromady. Kdyby to nikomu nestačilo, tak mladší syn Václava Klause, staršího, Jan Klaus,
Dostal také lukrativní manažerskou pozici v ČEZu, kde dělal ředitele útvaru kontrolinku. A tady vystřídal Jiřího Postolku, který potom odešel, myslím, že do Severočeských dolů nebo tam někam. Ale před ředitelem útvaru kontrolinku dělal Jan Klaus, ředitele útvaru řízení rizik. To znamená, že mladší syn Václava Klause, staršího Jan Klaus, figuruje v ČEZu na manažerských pozicích. Druhý syn Václav Klaus mladší přijímá dotace od ČEZu, od Martina Romana, a to je prostě realita. Tak uvědomme si, že všichni velcí kluci se znají, všichni velcí kluci si pomáhají, všichni velcí kluci se podporují. Jo? A to je v podstatě ta deziluze, kterou potom člověk získává, když začne vrtat opravdu do těch věcí bez nějaké ideové slupky a nějakých takových těch vzletných řečí o vlastenectví a národu a tak dále, ale prostě když začne vrtat do biznisu, do aktivy. Jo, s kým kdo kámoší, kdo na koho má napojení, prostě kdo s kým maká, kdo s kým dělá biznis, na koho je napojený, kdo má jaký vztah s kým. Prostě to je důležité, protože stopa peněz nás vždycky dovede k tomu cíli. To je nejspolehlivější stopa, stopa peněz bez keců, nás opravdu dovede k tomu cíli. To je vždycky důležité si uvědomovat. A takže takovou tu gloriolu toho vlastenectví, ano, já nerozporuju žádné ideové, řekněme, ukotvení Václava Klause mladšího, to je ze fajn, ale prostě jsou tady takové věci. Ty známosti kontrů různých, jo, Miroslav Provod, to je prostě 90-kovej fantom, že jo, v podstatě a tak dál, tak ty tady prostě jsou. Já s tím souhlasím, jenom bych doplnil jednu podstatnou věc. Oni nevyhodili Václava Klause mladšího ze strany, že by byl napojený na pana Romana. Ne. Oni ho vyhodili ve chvíli, kdy se otřel o Židy. A tím je dáno vše. To znamená, systémy řízení, ty peníze, o kterých hovoříš, to jsou drobečky. Jsou drobky, které vedou někam k nějakému cíli. A když všechno jde tak, jak má, tak ta osoba, jak jí jsou ty drobky naházeny, tak ta osoba jde, ta sbírá ty drobky, ty peníze po cestě a postupně ta osoba těmi drobkami je dovedena až k tomu oslímu můstku, kde přejde přes tu řeku takzvaného vlastního svědomí, která tam teče, a za tou řekou už je dovoleno úplně vše. Tam už potom on je tam potom se všemi svými, takzvaně. Ale když po té cestě náhodou se křivě podívá na Žida, v tom okamžiku mu někdo vrazí kudlu do zad, ale tak rychle, že na té cestě padne na hubu a vůbec neví, kdo to byl. Tak rychle ta kudla se mu objeví v zádech, že to nezažil. Jakmile vysloví něco proti těm, kteří řídí procesy vyššího řízení na této zemi. To byla rychlost. Dokonce moderátorů České televize dokonce přeskočil hlas, jak to oznamoval, že to je prostě, že právě byl takhle mu přeskočil hlas, tomu ani nevěřil, jakou rychlostí byl Václav Klaus mladší vyloučen z ODS. Úplně to. No a někdo se diví. Chápete? No a v jakých šlépějích, v jakých stopách jde Václav Klaus mladší? V jakých? No, ve stopách vlastního otce. Václava Klause, expremiéra a exprezidenta. Protože on skončil úplně stejně. On šel v těch drobkách postupně, všechno to vypadalo růžově, zalité sluncem, až do roku 1996, protože to bylo, tam bylo zpoždění, to byl ten 96. rok, takzvaná konvertibilita měny a rozvojová banka. A tam on šlápnul až na nohu, způsobem, že to bylo něco nevídaného. On jim hodil vidle do jejich plánu, no a byl sestřelen jako premiér. No a od té doby už není na jejich lodi. Od té doby jde proti nim.
A on potom se jim mstil a v pozici prezidenta lobbysticky byl prolobovaný dvakrát jako prezident. Tehdy ještě parlament a senát na společné schůzi volili prezidenty. Takže byl prosazen dvakrát po sobě a šel proti globalistům a rovná se šel proti sionismu, proti sionistům. A nebál se jet do Ruska, nebál se přivést si dar od Vladimira Putina, velký samovar, nejvyšší symbol přátelství s ruským prezidentem, jenom výjimečně dostává, to jsem říkal minule, že jenom výjimečně opravdu se dostávají samovary od ruského prezidenta. Takže, no a tohle to jsou vlastně věci, které jako ukazují na to, že v okamžiku, když se někdo otře o Židy, tak v tom okamžiku v politice končí. Nejsou to žádné skandály, že mají dotační podvody, někdo je trestně stíhaný, Čapí hnízdo, Čapák, ne, všechno v pohodě, ne, nic se neděje, někdo je trestně stíhaný, má na sobě 2, 3, 4 žaloby na krku, a co se děje, nic se neděje, jede se dál, v pohodě, nikdo ani nenavrhne jeho vyloučení ze strany, že po něm jdou policajti a že tady někoho vošibroval a tamhle někde někomu něco, vůbec nic, to je v pohodě. Ale jakmile se dotkne že, jakmile si vezme do úst Židy, v tom okamžiku končí. Je exkomunikován, je vyloučen, je zavržen, je zapomenut, je popliván a už více o něm nechceme slyšet. Takovýhle je systém řízení. No a potom se někdo diví, že někdo musí držet svoji anonymitu, střežitý, protože jinak by ho oddělali. Zničili by ho, jeho rodinu, děti. Protože to, co tady říkáme, není povídání o říkání, to je vrtání do procesu řízení. Odhalování toho, kdo řídí procesy. Pod čepcem anebo pod zástěrou. A proč myslíte, že pan Okamura tak teď útočí proti Aeronetu najednou v poslední době? No, protože jsem příliš začal hovořit o různých zednářských rytech, různých svatavách, různých členů SPD a tak dále. Příliš mnoho informací odhaluji. To vadí samozřejmě. Strašně to vadí. Takže chápete, že ta alternativa, někdy bych, opravdu mám někdy z toho chutí si říct, jestli to vůbec stojí za to, jestli to člověk nemá zavřít, ale kdo to udělá, když ne já? Kdo ty informace pustí dál? Já o nikom dalším nevím, kdo by pouštěl tyhle informace. Někde nějaký další člověk není takovej. Ve Spojených státech je 1, 2, kteří pouští tyhle informace, a to je v angličtině samozřejmě, takže to je málo. Ale pokud nepochopíte, pokud nebude nikdo, kdo by mohl posouvat tyhle ty informace, tak tam z této hry není potom úniku. To je matrixová poloha. To znamená, budete se bavit jenom o tom, jaká je momentálně programová iterace v daném programu. Neprohlédnete. To znamená, ty hry na volby a tak dále, neprohlédnete skrz ten systém. Obě dvě strany jsou řízené, že obě dvě strany, každá strana, která se uchopí moci, je pod jejich řízením. A poznáte to podle toho, že dříve či později se na jednotlivé kádrové pozice začínají dostávat lidé z jejich organizací, z jejich agentur, zednářské lóže, Rotary kluby, různé Bohemian Grove, satanské spolky, různé mezinárodní organizace, jako jsou například Aspen Institute, různé Transparency International.
tohle to všechno, najednou se ti lidé začnou objevovat v těch strukturách těch stran. Vůbec nevíte, jak se tam dostali, najednou tam jsou. Najednou se tam objevuje izraelská vlajka. To znamená podpora. A teď koho? Mnozí z nich ani neví, jestli podporují Halachu nebo Kabalu, ale protože pod tou vlajkou Izraele to není jasné. Musíte jít hlouběji. Kdokoliv rozvine nad sebou vlajku v Izraele, tak může podporovat sionisty i jejich největší nepřátelé židy, to znamená chasidy. To není jasné. Musíte jít hlouběji. A mnoho gojímů, kteří zvednou prapor Izraele, tak netuší vůbec, za kým stojí. Na jakou stranu vlastně se momentálně připojují. No, protože je to děbíli, samozřejmě. A to je tolik politiků, kteří uznávají Izrael a podpora Izraele a my podporujeme Izrael a Izrael tady a Izrael tamhle, všichni ti. Ani je nechci jmenovat a pojmenovávat těmi názvy, protože nechci nikoho urážet. Takže tyhle ty procesy, které probíhají, jsou natolik, řekněme, zásadní, že lidé o nich musí vědět. A pokud bude prostor, pokud bude čas, tak samozřejmě se postupem doby, jak přijde správná chvíle, tak budeme uveřejňovat, uvolňovat další informace, tak aby lidé je dokázali vstřebat a pochopit. A tahle ta práce je na pokraji veškerého psychického silového vypětí, samozřejmě pro mě teda zejména. No a těch útoků proti Aeronetu a proti mojí osobě bude neustále přibývat. Ano, vím, mám ty informace, ale systémy řízení jsou nastavené tak, že když to neudělám já, kdo jiný to udělá? Kdo jiný ty informace odhalí? Takže já bych tady ty, řekněme, myšlenkové pochody ukončil. Tohleto téma bychom uzavřeli a předal bych ti slovo, Vítku, a pustili bychom se do dalšího tématu. Ještě než se pustíme do Nového Zélandu, tak já bych jenom přeteslal, nebo respektive spíš doplnil v rámci Transparency International, které si zmínil, tak bychom mohli zmínit třeba senátora Václava Lásku, který působí právě v Transparency. A to je taková zajímavá docela osobnost, právě dokumentující, jakým způsobem je to všechno propojené, protože Václav Láska působil nejprve tedy v agentuře ABL Víta Bárty, myslím, že od roku 2000, nevím, jestli 4-5, potom co odešel od policie, tak působil dlouhá léta v ABL Víta Bárty. Potom působil také v Transparency, to znamená, byl v úvozovkách převychován, bychom to mohli nazvat. A Václav Láska v podstatě má napojení na lidi, jako je Luděk Sekyra. Luděk Sekyra v podstatě je jeden z těch, který mu financoval jeho kampaň, jakým způsobem potom kandidoval do Senátu a tak dále. No a to je samozřejmě Luděk Sekyra, to je člověk, který je napojený na Lidovce, který financoval Lidovce, respektive sponzoroval Jiřího Drahoše a samozřejmě má napojení také i na na pana Šloufa, Miloslav Šlouf, což byl bývalý poradce Miloše Zemana a samozřejmě je kámoš zesnulého Františka Mrázka a tak dále, to znamená v podstatě, to je všechno napojení na určité podsvětí a politika podsvětí mafie je jedna velká chobotnice, ale začněme tedy, nebo vraťme se k teroristickému útoku na Novém Zélandu v Christchurch, který podle necenzurovaných videí, podle některých zdrojů, vykazuje známky inscenace. Útočník na Novém Zélandu měl několik klonů pušky M16, KR15, ráže 5,56 mm, obrovská ústěvá rychlost náboje, cca 1 km za sekundu. Výtvor vytvoří v těle oběti hydrosok, nezřídka lidská tkáň, nevydrží na hromadě tlak tekutin. Samonabíjecí zbraně jsou na Novém Zélandu povoleny, ale se zásobníky maximálně do výše 7 nábojů. No a ten útočník měl evidentně zbraně i náboje legálně pořízené, ale co z toho byla černota? Tak zásobníky na cca 30 střel a ty vysokokapacitní 50+, dále hop-up systém na přetvoření samonabíjecích zbraně na samočinou. Mimochodem, pokud by použil 223 Remington náboje, tak ta paseka byla ještě mnohem větší. Nicméně kolem toho incidentu panují značné spekulace. VK a Facebook zakázal dodnes zhruba 2,5 milionů kopií videí, která byla pořízená živě během toho útoku. Ale VK, jedna věc mi není jasná.
Pokud by byl útok zinscenovaný s cílem nafouknout počet obětí a tak dále, vyprovokovat určité procesy, proč by to ten pachatel vysílal živě, čímž by samotnou inscenaci logicky potopil, protože těžko by mu někdo ve scénáři určil roli, aby ten incident přenášel živě, protože by logicky sami sebe usvědčili, že ten útok byl přece sfalšovaný. To přece nedává vůbec žádnou logiku. V následujících podstatě, já si myslím, že to téma dotáhneme už do 21. hodiny, protože to je velmi náročné, mnohovrstvé. Zkus to nějakým způsobem osvětlit. No jistě, samozřejmě. No, on to natočil a to nebylo v plánu. On to natočil jako svoji pojistku svého vlastního života. O co jde? Když probíhají tyhle ty akce, a je naprosto zjevné, že tahle ta akce byla organizovaná, to znamená, on není nějakým prostě, kdo by někam prostě přišel, začal prostě někde střílet. On byl najatý k provedení této akce. Symboly, které jsou nakresleny na těch zbraních, jasně odkazují na Johna Podestu, šéfa volební kampaně demokratické strany v prezidentských volbách 2016. Jsou to vlastně ty fotografie, které ukazují, že John Podesta ukazuje symbol ryby a čísla 14 na druhé dlani a stejné symboly jsou nakreslené na zbraně AR-15 vyfocené a vlastně získané od útočníka v Christchurch. Je to tam vidět, to znamená, je tam symbol ryby u spouště a na druhé straně je číslo 14, to znamená symbol Osiris. Egyptské symboly více máte v tom článku na Aeronetu. Takže propojení, to jsou signály a symboly. On, když je přiveden k soudu, když Brenton Tarrant byl přivedený k soudu, tak on ukazuje ten symbol, který někdo překládá různými způsoby, jako že to je symbol OK, že všechno proběhlo OK, nebo magnifique, to znamená, to zase Francouzi používají ten samý symbol magnifique, že něco je skvělého, dobrého, výtečného. Kuchaři například používají ten symbol vlastně toho palce a ukazováku do O a ty tři prsty zvednuté jako magnifique, že něco prostě skvělé. Ale v kabale tenhle ten systém, to jsou tři šestky, symbol tří šestek. A 666 je to symbol, který je vlastně jakýmsi výrazem nebo jiným výrazem pro takzvaného zástupce Satana na zemi, který je mimochodem popsaný v Bibli, no ale v egyptologii je tento zástupce bůh Horus. To je symbol boha Hora. Toto. Tento symbol, který tam vidíte na té fotografii. A proč je to symbol? Právě tohoto vyvzření, a není to třeba něco francouzského jako magnifika tak podobně, nebo není to OK. Je to kvůli tomu, že ty symboly, které tam jsou na té pušce, jsou egyptské symboly, pocházející z egyptologie. Je to jasné, že jsou to kabalistické odkazy na kabalu a s napojením přímo na Johna Podestu, který byl 7 dní před teroristickým útokem v Christchurch, byl na Novém Zélandu a varoval šéfku vlády, že před nadcházejícími volbami na Novém Zélandu příští rok, že Rusko a Čína plánují kybernetické akce, hackerské útoky na zmanipulování voleb na Novém Zélandu. No a co je důležité? Co je ještě zásadní? Proč tedy to video bylo vůbec natočeno? No na tom videu jsou nesmysly. A to video je pojistkou pro Brentona Taranta, že nebude odstraněn. Protože to video je venku. A kdyby náhodou nebyly dodrženy dohody, které on má, zjevně přichystané s novozélandskou vládou, tak to video by bylo průkazem, že on se stal de facto obětí a že byl například odstraněn. To znamená, pro něho je to pojistka. Budou probíhat nějaké soudy, oni ho nějakým způsobem jako odsoudí, ten trest bude vysoký, tam bude mít třeba 20 nebo 30 let a tak podobně, ale pokud by nebyly dodržené některé dohody, tak jsou připravené materiály, které
ty informace, které unikají na internetu, budou oficiálně puštěny do médií. Ty nesmysly, které tam jsou. To znamená, on se tím jistí, Brandon Tarrant, že nebude odstraněn. Protože on věděl, on musel vědět, že oni ho takzvaně terminují. On jim nevěřil, zjevně jim nevěřil. Proto pořídil videonahrávku a vysílal to živě na internetu. A co on tam řekl? Subscribe to PewDiePie. No a kdo je to PewDiePie? No to je největší youtuber na světě. Je to švédský občan, on dělá herní videa, je nejznámější youtuber, ale on ho zmínil, no to je signál. Proč? Že se mají začít dávat odběry tomuto youtuberovi. Proč to tam zaznělo? Z jakého důvodu? No protože ten youtuber PewDiePie má pojistku Brandona Taranta. Na jeho kanálu se objeví důkazy v případě, že by se Tarantovi něco stalo v novozélandské vazbě. To je ten signál. Naprosto zjevný. Proto si dejte odběry. Tam se objeví. Pokud se mu něco stane, tam to bude líknuté. No samozřejmě, že tím vyslal i velké nebezpečí tomuto youtuberovi. On jako se od toho jako distancoval. A on to tam řekl schválně. To znamená, je to vyslaný vzkaz s největší pravděpodobností. On rozeslal důkazy s jeho svědectvím, že byl najatý, kým byl najatý, jeho přiznání největším youtuberům na světě. A jedním z nich je PewDiePie. Jedním z nich. Kdyby se Tarantovi něco stalo ve vazbě a nebyly dodrženy dohody, tak ta videa s jeho přiznáním, kde on mluví o tom, jak to doopravdy bylo, půjdou ven na YouTubeových kanálech největších youtuberů. A jedním z nich je právě PewDiePie. Taková je pravda. To je síla, že? No na těch videích, co tam na těch videích bude? No to je pojistka. Tam on sedí a říká, tato akce byla provedena na objednávku těchto lidí. Zde jsou výpisy, peněz, oni mi zaplatili. Zde je scénář, co mám udělat. Jsou to tito a tito lidé. Takhle. Proto ta videa musí mizet z internetu. Nikdo je nesmí vidět. Proto ať hledáte, jak hledáte, už je ani nenajdete. No, najdete na aeronetu samozřejmě. Ale dokonce, dámy a pánové, největší leakerský server na světě, a vy ho znáte určitě, to je takzvaný LiveLeak, určitě ho znáte, tak tento server to video odmítl uveřejnit. Tak obrovské páky, že a že natáhli, že největší leakerský server na světě odmítl toto video publikovat. A víte, že oni tam publikují všechno. Uřezávání hlav Islámského státu, jak tam jsou ty z ISILu, ti teroristé uřezávají hlavy těm zajacům. To víte. Všechna ta videa oni tam dali bez problému, bez mrknutí oka. To se podívejte na těch videích. Nikdy ještě v životě necenzurovali žádné video. A teď, před několika, když jsem se díval, tak tam je jenom ohlášení a že drazí návštěvníci, omlouváme se za to, že to video tady není, ale to video je tak drastické, že ho sem nebudeme dávat. Doufáme, že to chápete. Tečka. Vaše redakce LiveLeak. To znamená, oni si je zaplatili, dámy a pánové. Oni napumpovali prachy LiveLeaku, aby to video nepublikovali. Největší leakerská stránka na světě. A teď se spustil obrovský skandál, že jak je to možný, že tam dávají videa, kde se podřezávají lidi daleko brutálnější a to tam dají a tohle tam nedají? Chápete? Je to smoking gun.
To video je smoking gun, které dokazuje celou konspiraci a iluzi celého systému. Největším skandálem je, že na tom videu je přímo natočeno. Přímo. A je to tam schválně tak udělané, že on tam přijde, on tam zastřelí ty dva lidi a on jde tou chodbou a on tam najde už dopředu ležet svůj pomalovaný zásobník a schválně se na něj takhle dolů podívá, že tam leží. Aby byl důkaz, že tam ležel, ještě než tam přišel. Kdyby někdo po něm šel, tak aby to mohlo být použito u soudu obhajobou. A obhajoba by řekla, vidíte na tom videu? Ten zásobník tam už leží. Ten masakr těch ležících lidí tam způsobil někdo jiný v té mešitě. Oni už byli mrtví, nebo většina z nich. Ta levá skupina, nebo pravá skupina, nebo levá hromada, pravá hromada a tak dále. Bylo to zinscenované. Vůbec mrtví možná ani nebyli, protože to byly slepé náboje a tak dále a tak dále. Zkrátka jsou tam takové nesmysly v těch videích, které by u soudu jasně ukázaly, že to bylo celé zinscenované. Čili pro něho to video je pojistka. Je to pojistka vzkaz mocným elitám. Ty mocné elity ho pověřily provedením tohoto útoku a teď uniklo to video a začal skandal. Protože na tom videu on vysílá nějaké symboly, které normální lidé nevidí. Oni, normální lidé si to video pustí a slyší tam, já nevím, nějakou tu muziku a vidí tam střílení a tak dále a tak dále. Jenže tyhle ty elity si všímají úplně něčeho jiného. Oni si všímají symbolů, co je na těch zbraních, jaké jsou tam symboly a co říká ten útočník. Subscribe to PewDiePie. Proč to říká? No jo, jasně řeknou. To je jasné. Kdo to je PewDiePie? No to je největší YouTuber. A proč on ho zmiňuje? No jo, on by asi něco mohl publikovat. On něco má. A co má? Co mu předal? A co když takových YouTuberů je více? On jim poslal možná nějakou pojistku, životní pojistku. Že my, když nedodržíme dohodu, odděláme ho, tak to půjde ven. Takhle. Přesně takhle oni uvažují. To znamená, že jestliže největší leakerský server na světě, který si nikdy v historii nebral servítky a publikoval ta nejbrutálnější videa, ze kterých lidé zvraceli, jenom to viděli a zvraceli, uřezávání hlav lidí a tady ty věci, to mnoho lidí to vůbec nezvládne, to okamžitě zvrací, tohleto, tak bez problému tam všechno natvrdo publikovali, ale tohle video ne. To znamená, dámy a pánové, že to video je doličným důkazem. To se nesmělo a nemělo nikdy dostat na veřejnost. Ba co víc, nikdy nemělo být streamováno, nikdy nemělo být nahráno. A nesmysly, které se tam nachází, na mnoha a mnoha místech, to teď nemáme ani čas o tom hovořit, to si přečtěte v těch článcích, tak jenom ukazují na to, že je to symbol a signál, který je jakýmsi jasným varováním, že pokud by nebyly některé dohody dodrženy, tak půjdou ven některé informace. Takže on se pojistil dvakrát. Jednak samotným videem, to znamená, že budou některé dohody, že dohoda taková, on oficiálně někde něco dostane a potom bude změněna identita, bude mít plastickou operaci a oficiálně jako bude mít trest, ale ve skutečnosti bude propuštěna, bude žít pod jinou identitou někde úplně jinde. Většinou takhle ty dohody takhle fungují. A to je jedna pojistka. No a druhá pojistka je, že kdyby to nevyšlo, tak s odkazem na YouTubera PewDiePie byl vyslán těmto elitám vzkaz, že neskoušejte mě podrazit, neskoušejte mě odstranit, neskoušejte porušit naši dohodu, protože jinak to půjde ven. Chápete?
Takže ty signály, které Brenton Tarrant tam vyslal, ty jako lidé říkají, proč to říká, co to má společného s tím videem, proč subscribe to PewDiePie a tak dále, tak dále. No to jsou všechno vzkazy objednavatelům této provokace. Naprosto děsivé vzkazy, protože oni pochopili, že Brenton Tarrant rozhodně není idiot a že se takzvaně pojistil. A to je celý vzkaz, celý výsledek té naprosto skandální inscenace, která se tam odehrává. Ano, samozřejmě jsou tam, můžeme mluvit o tom, že když se podíváte na server Veterans Today, tak jsou tam odborníci, to jsou, tam chodí hlavně tyhleti američtí vojáci, jak teda v aktivní službě, tak i jako veteráni, to znamená v důchodu, a naprosto tam strhávají to video a říkají, no to je takhle špatně natočenou komedii, jsme ještě neviděli, tohleto ani Hollywood by to takhle nedodrbal, to jsme to něco neuvěřitelného, prostě nikde žádná krev nestříká, nejsou tam žádná zranění, výstřely z naprosté blízkosti neprovedou, prostě žádný blood splash, nic, vůbec nic. Pak tam dávají videa a ukazují, co se stane, když se střelí do kuřete, nebo tam dávají videa, které ukazují, co se stane, když se střelí do kusu masa a co vlastně z něho vylétává z toho masa, jako hovězí maso normálně, tak do toho střelí jeden výstřel a okamžitě létají kusy masa prostě ven a tohleto a zkoušejí na to dávat hadr jako oblečení, jak to bude reagovat a obrovská díra, maso prostě letí ven, protože to je té blízkosti, to je obrovský výstřel a proražení kosti je taková neskutečná bolest, že ty lidi by tam museli svíjet naprostou bolestí a ne tam ležet nehybně, jako mrtvoli doslova. To znamená, však nám napsal náš čtenář, to jsem psal do toho článku a to já mu za to moc děkuju, protože on dělá teda, má dlouhodobou zkušenost traumatologa a ve vojenské nemocnici a tohleto. A vlastně popisoval, napsal, že ho prostě překvapuje, že všichni byli okamžitě mrtví a že neprojevovali žádný pohyb. Oni tam padnou na ty dvě hromady a vůbec se nehnou, ale vůbec nehnou. A je tam pouze jakýsi nářek a když analyzujete ten zvuk, tak se ty nářky opakují ve stejných smyčkách. To znamená, jsou tam dodané uměle v audiostopě. Opakují se po sobě celkem čtyřikrát. To jsem ještě ani vůbec do článku nedával, protože to administrator analyzoval v forenzním programu v tom audio, v audiorekordéru. Ten program je v společnosti Adobe. A tak tam našel vlastně ty smyčky, které jsou úplně stejné. To znamená, žádný křik se tam neozývá. Ani jeden. Je to smyčka nahraná do videa. Audio smyčka. Dámy a pánové. No, to je síla. Takže a jak máte potom věřit dneska mainstreamovým médiím? To je ta zásadní otázka, ta tragédie, že nemůžete věřit už vůbec. Protože všechna mainstreamová média v dnešní době už vůbec nepřinášejí informace, vůbec žádnou snahu o pravdivé zpravodajství, ne. Dneska se přebírají informace pouze ze třech světových médií, řízené Židy, AP, AFP, Reuters, Svatá Trojice. Co napíšou oni, to je pravda. Zbraně hromadného ničení v Iráku, Reuters, chemické zbraně, útok Bašára Asada v Idlíbu, AFP s tím přišla jako první. To znamená, tyhle ty tři agentury vyrábí realitu. Virtuální realitu. A všechna mainstreamová média to ochotně přebírají. A jestliže se dostanou takové dokumenty, jako jsou zásadní videa na veřejnost, okamžitě, a nemají se dostat, jo, je to proti nějakému plánu, jsou okamžitě cenzurována, ale ne jako tak, že někdo něco někde smaže, že si to nepřeje. Ale dokonce ani na největších leakerských stránkách, které se živí uveřejňováním těchto leaknutých videí,
tak ani na nich to není publikováno, protože někdo jim zaplatí za to, že to nebude publikováno. Proto YouTube maže do nekonečna maže a nepřeje si, aby ta videa, to jedno, to hlavní a i to menší, z té druhé mešity s těmi obživlými mrtvolami a s tím pánem v tyrkysové bundě, tak aby ani jedno z těch videí se ven nedostalo. Je to spiknutí proti lidu, hlavně proti lidu Nového Zélandu, kde včera byly schváleny zákony, které od 10. dubna, z platnosti od 10. dubna zakazují prodej poloautomatických zbraní a zbraní, které jsou samonabíjetelné. A to je prostě utahování šroubů naprosto zjevné na Novém Zélandu a bude to jenom pouze pokračovat. Takže oni vůbec na nic nečekají, ještě nečekají ani na to, jako jestli bude někdo někde odsouzen a z čeho bude obviněn. Naprostou paradoxní absurditou je, že údajně zemřelo 50 lidí, ale Brenton Tarrant byl zatím obviněn jenom z jedné jediné vraždy. Jenom z jedné jediné, oficiálně. Oni prý nechtějí ho obvinit z terorismu, aby se nedostal ten celý případ před velkou porotu, kde by ze zákona a na základě ústavy měl otevřený prostor pro média, protože podle jejich ústavy při velké porotě nemůže být jednání uzavřené, tam při velké porotě musí mít přístup veřejnost, takže on by mohl hlásat svoje pravdy a svoje povídání a oni mu to nechtějí dovolit, takže chápete, on moc dobře věděl, proč tady ty pojistky si udělal a zjevně tam dochází k nějakým asi dohodám nebo dohadování o tom, co a jak bude. Každopádně ve chvíli, největším tím křiklavým důkazem je, že ve chvíli, kdy největší leakerský server na světě odmítne toto video, kde prakticky není vidět vůbec ani nic, tam není skoro žádná krev, tam nic není, kromě jedné louže, v té mešitě, tam na těch schodech, tam najednou jako je nějaká louže pod těma dvěma mrtvolama, nebo co tam leží. Jinak nic. Tam není nic jiného, tam není, nejsou tam žádné drastické scény, prostě vůbec nic. Jenom on tam přijde do té vstupní haly, tam jako blázen vidí, že tam už leží dopředu jeho položený zásobník, kouká na to, nevěří, kde se tam vzal. A potom jde dál. No a tam už všichni pohotově v té velké modlitevně se svalí na dvě velké hromady. A od té doby, od té chvíle už se ani nehnou. I když on do nich šije a pumpuje dávky ze samopalu, respektive z automatické pušky. Ani nehn, ani se nehnou, ani se neskroutí bolestí. Ani jeden z nich. Leží tam jak hadroví panáci. Z hlediska, řekněme, vojáků, kteří to znají a vědí, jak to funguje, a lékařů, kteří ošetřovali a znají střelná zranění, tak už je to naprosto nesmysl, že ta scéna, která se tam odehrává, nemá naprosto nic společného s realitou. A takto se řídí světové procesy. Když je třeba něco prosadit, když je třeba sebrat lidem zbraně, vytvoří se teroristický útok jako záminka k utažení šroubů. A protože všichni jsou vyděšeni, nikdo si nebude stěžovat, že se omezují občanská práva na držení zbraní. Což je největší hrozba pro že a že v plánu na jejich ustavení celosvětové vlády. Protože toho oni se bojí. Zbraně v rukách obyčejného gojímského lidu. Takže tímto bych to ukončil, dal bych tě slovo, Vítku, a dali bychom si přestávku a po přestávce bychom se hned pustili do telefonických dotazů. Přesně tak to uděláme, takže posloucháte Svobodný vysílač. Naším hostem je šéfredaktor zpravodajského alternativního portálu Aeronet.cz, pan VK. My si dáme písničku a potom už bude prostor pro vás, milí posluchači, s vašimi telefonickými dotazy k aktuálním událostem. Můžeme třeba diskutovat o Velké Británii, kdy se prodlužuje na 22. květen anebo na 30. červen, uvidíme podle dohody Brexit, těsně tedy před eurovolby 2019 a tak dále. Těch témat je velmi mnoho, která jsme nestihli
chtěli ještě probrat. Takže všechno o písničce, Petr vám potom sdělí telefonní číslo, my si dáme přestávku, Petře. Takže jsme tady zpátky pochopitelně s Vítkem a panem VK, vedoucím Kolotoče. Vítejte tady zpátky v pořadu u Klábosnice, aneb co týden vzal. No a já pochopitelně teď mám tu možnost sdělit telefonní číslo, na které nám můžete psát, respektive můžete i volat, a hlavně volat, budou mít telefonáty přednost. A to číslo telefonu hned vás vemu, vyčkejte. To číslo telefonu je 774-139-044. A už tady máme prvního volajícího, takže já ho vemu. Pánové. Ano, já jsem tu, VK. Jste tady oba? Ano, ano. Tak jo, tak jdeme na prvního volajícího. Tak halo, halo, kdo se nám dovolal? Dobrý den, vítejte v pořadu. Halo, halo, dovolal se Tomáš a mám dotaz. On VK, když říkal, že to video vlastně, že součástí scénáře bylo to, že to video nemá ani vzniknout, že teoreticky by neměl mít třeba sebou žádnou kameru, tak mi potom akorát nedává smysl, protože jako video je očividně divné, ale proč by teda potom bylo třeba celé to divadlo v rámci toho scénáře, že tam leží nějací lidi na hromadách a tak, když vlastně všichni jsou herci, co jsou v té mešitě. I ti, co leží, i ty oběti, i ten vlastně, co tam má střílet. Tak potom by vlastně stačilo jenom to, jak se ex post jakoby ukáže, ano, jsou tam jako lidi prostě jakože od krve, tam ten je někde chycen, ale celé to, co se děje v té mešitě, by vlastně bylo zbytečné, pokud by se to nemělo nějakým způsobem zachytit jako na nějaký médium. Jestli to rozumíme. No jistě, samozřejmě. Rozumím, rozumím. Ano, samozřejmě, samozřejmě. Děkujeme. Tomáši, mějte se hezky a děkujeme za zavolání. Dobře. No, děkuji. Děkuji za dotaz. Tak, VK. No, jasně. Dobře. No samozřejmě. Co je důležité tady při těch akcích? Pokud se trochu zajímáte o takzvané krizové scénáře a akce takzvaných krizových herců, tak tyto scénáře mají svůj standardní výjev nebo standardní vzor. Ten vzor je, že akce musí odpovídat maximálně realitě. To znamená, když je prováděna, tak má vypadat co nejvíce reálně a realisticky. A z jakého důvodu? No kvůli svědkům. Protože při těch akcích není možné zajistit, že je někdo nebude zvenčí, někdo nezaujatý pozorovat. To znamená, ta akce má vypadat autenticky. Proto tam vidíte na těch záběrech, že on, když opustí tu mešitu, tak střílí na každého, koho vidí. A některé ty obrazové záběry ukazují, jako kdyby on měl za úkol, když jsou tam někde nějací svědci, tak střílet, aby bylo vidět, že střílí. Jakkoliv to vůbec nedává smysl, samozřejmě. Takže oni v té mešitě mají předem připravený scénář. On tam přijde, začne střelba, dopředu už tam chlap leží na zemi ve dveřích do vedlejší místnosti uprostřed dveří. To je ten, který je směrem vpravo. Když přijde do té chodby, tak první dveře vpravo, on tam leží už dopředu. A on jde dál a v té mešitě se nikdo nemodlí. Nikdo tam není v těch pokleklých, že tam jsou na té zemi a modlí se, že by se hromadně začali zvedat a bylo to vidět, on tam jde, ale tam vidíte, že on, když tam přijde, tam se nikdo nemodlí. Z té chodby, když se dívá směrem do hlavní modlitebny, tam nikdo neklečí na nohách. Oni jsou shromážděni na dvou místech. Vlevo a vpravo připraveni skočit na hromadu. Scénář je připraven. Znění scénáře znělo. Přijdeš tam a budeš střílet do dvou hromad nešťastných lidí. A přesně tak to bylo uděláno. Jenže nebylo počítáno s tím, že on si podřídí obrazový záznam a dá ho na internet, kde potom budou architekti tohoto systému za idioty a debily. Protože odborníci, kteří se na to podívají, řeknou, no snad si snad dělají prdel, ne? Takže proto to video bylo čáru přes rozpočet architektům. Ano, mělo to být
nahráno v rámci takzvaného krizového scénáře, ale neměl být pořízený záznam a neměl být líknutý na internet. To je právě ta pojistka, jedna z těch dvou pojistek. Ta druhá pojistka se týká těch, těch subscribů na, na YouTubeová videa, na PewDiePie a další. Takže to je jasné, to je čára přes rozpočet těm, kdo toto zinscenovali, respektive kdo to objednali, to je důležité. Kdo to naplánovali a kdo to objednali. Protože tam vidíte, že, jsou, že tam je tolik nesmyslů, že prostě to nedává vůbec smysl. A je to i vlastně s tím zásobníkem, je to se vším. Takže to je právě ten důvod, proč oni to video mažou. Protože to video je důkaz, které odhaluje, že se jednalo o naplánovanou inscenaci krizového scénáře za účasti krizových herců. To je ten důvod. Protože kdyby to video nevzniklo, tak co by jediné bylo vidět v médiích? No, zakrvavení muslimové a nic jiného. Zevnitř z té akce by nebylo nic vidět. Nikdo by neměl žádný důkaz pro zpochybňování. Chápete? Všechno by bylo v pořádku z jejich strany. Jenže to, že on to natočil, tak tím jim hodil vidle do jejich plánu. A oni teď v podstatě dělají to, že takzvaně hasí požár. Vydali příkaz a všechno se musí smazat. Facebook teď neví, co, kam dřív skočí, všechno maže, všichni mazají, vyčlenili peníze pro webové stránky a teď jim platí a nabízejí jim, odstraňte to, nedávejte to tam, my vám zaplatíme, nedávejte to tam, nesmí to tam jít. Chápete? To je průser. Takhle tak. Se dělá realita v dnešní době. Takže já bych tady to ukončil, abychom dali prostě vašemu volajícímu, aby jsme tím nezabili celý čas, takže dáme. Já bych jenom dodal, se omlouvám, ale vždycky je důležité sledovat, co vláda udělá po jakémkoliv teroristickém útoku v rámci zákazu. Třeba tady se budou zakazovat zbraně, respektive samonabíjecí zbraně na Novém Zélandu a tak dále, přesně po tomto útoku, ale když si vzpomínáme a vzpomínáme si na to, ono už to totiž zapadá tyhle ty věci, ale když to sledujeme soustavně. Anis Amri, 19. prosinec 2016, Breitscheid Platz v Berlíně, najel kamionem do lidí nakupujících na vánočním trhu. A německá vláda 21. prosince 2016, tedy pouhé dva dny po tom útoku, to je vyloženě vidět, jak to oni měli připravené. To nemůže vzniknout takto horkou jehlou, to se připravuje několik, já nevím, minimálně týdnů, ne-li měsíců. Tak německá vláda dva dny po tomto útoku Anise Amriho, kde zemřelo myslím 12 nebo 16 obětí na vánočních trzích v Berlíně, tak pouhé dva dny potom schválila návrh, který má usnadnit nasazení videokamer v autobusech, vlacích, nákupních střediscích, v centrech, sportovištích anebo na parkovištích. A vyslovila se také pro zákaz zahalování obličejů úředníků i vojáků a tak dále. Pouhé dva dny potom. To znamená, ten skript v podstatě je plánovaný, oni to mají připravené, ty v podstatě další kroky, vládní kroky, které následují hned těsně po těch útocích. Jo? Takže to jenom opravdu sledujeme to, co vláda vždycky dělá po těch útocích. To je velmi důležité. A, je to přesně tak, no. je to přímo zákon je připravený dopředu, směrnice jsou připravené dopředu, všechno, co se bude přijímat za nové zákony, je dopředu. A ten samotný akt je pouze omluvou a průrazným nábojem, záminkou a průrazníkem a průbojníkem pro zlomení odporu takzvaných lidskoprávních organizací na ochranu svobody slova a svobody občanských svobod. Protože kdyby ten teroristický útok nenastal, tak vláda by ten zákon nikdy neprosadila, protože zasahuje do soukromí a do práv občanů na jejich soukromí sledování na ulici, každý krok a tak dále, tak dále. Nikdy by to ty neziskové lidskoprávní organizace, ty opravdové lidskoprávní, které se zabývají ochranou svobody slova, ty by to nikdy nepřipustili a nedovolili a spustili by v obrovský poplach. Ale jakmile je terorismus, nikdo ani necekne, protože všichni upřednostní bez bezpečnost nad osobní svobodou. Přesně tak. Tak, tak máme prostor Petře dalšímu. Můžeme. Tak, dobrý vítám večer. Vás ve vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Marek z Brna. Já jsem chtěl požádat pana VK, až se znovu podívá na to,
teď probíraný video, aby se zaměřil na čas 7 minut 31 vteřin. V té době proběhne zcela zřetelně a srozumitelně slovanské slovo počkaj, počkaj. Já tedy anglicky neumím, ale předpokládám, že slovo počkaj se nevyskytuje v žádné jiné řeči, takže to mě docela zmátlo a rád bych, aby se na to koukal. To je všechno, díky, na shle. Děkujeme. Děkujeme, no, Marko, no, tak zdravíme do Brna. No, já se na to podívám, jinak tenhle ten vlastně člověk, ten Brent Tarrant, on byl v mnoha zemích, byl dokonce v Srbsku, byl v zemích bývalé Jugoslávie, pobýval tam nějakou dobu, takže a dokonce si pouštěl i srbskou písničku, to je ta dechovka na začátku, jak hraje, ta dechová, nebo to není dechová, spíš folklorní, folk, albánský folk nějaké srbské kapely. Takže on pobýval ve slovanských zemích nějaký čas, no a zřejmě toto se naučil, je to někde ze Srbska, nebo tohleto nějaké to nářečí, takže je to možné, že to je i počkaj, a že to je nějaký výraz, nebo něco podobného, počkaj, takže může to být opravdu, jako já říkám, ano, je to oficiální informace, že pobýval nějakou dobu na Balkáně, takže já to beru jako relevantní věc. Tak máme dalšího volajícího, můžeme? Ano, zdravíme. Večer. Vladimír, zdravíme. Děkuji taky napodobně. Tady vidím na webové stránce jistého Expressu CZ, tady čtu, že Okamura, Le Pen, Mali, Drs se sejdou na Václaváku 25. dubna, nevím, jestli jste o tom hovořili. Já jsem si to pustil pozdě, to vysílání, tak jenom jsem se chtěl o tom zmínit, jestli o tom víte, ale co si o tom myslíte. Děkujeme, hezký večer. Já taky. Hezký večer. Dotaz, no. Ano, víme o tom, a proč, tak je to skvělé, tak to je fajn, VK, já nevím. No, samozřejmě, oni se sejdou, protože budou koordinovat společné úsilí o co nejlepší výsledek v europarlamentních volbách, které budou v květnu, takže chtějí to jakoby zorganizovat a chtějí jako společně nějaký ten evropský reformní alternativní étos nějak podpořit. Já říkám, ano, samozřejmě, proč ne. Důležité je, aby prostě zatímco se bude hledět na Evropu, aby nedocházelo k destrukcím vevnitř doma. Protože to, co vidím na severní Moravě, to, co vidím v Brně, v Královéhradeckém kraji, na Plzeňsku, v SPD, mi připadá jako rozvrat lidí řízených z předsednictva SPD. Okolo Tomio Okamury. Okolo. To, o čem hovořil Lubomír Volný, to, co nám do redakce posílají členové jednotlivých regionálních organizací, jakým způsobem předsednictvo soustředí z Prahy tlačí a rozbourává vnitřní buňky strany různými kroky, různým nasunováním cizích elementů a cizích kádrů do jednotlivých kandidátek a do jednotlivých struktur v regionech. No, tak to ukazuje, že zatímco veřejnost se bude zabývat jakýmisi, řekněme, mediálními výstupy na Václavské náměstí, tak vevnitř budou probíhat destrukce. To samé platí o Le Penové, její Národní frontě, to, co probíhá, to jsem říkal minule, co probíhá uvnitř fronty, Národní fronty Le Penové ve Francii. My jsme o tom taky mohli někdy udělat pořad. Kdo se tam dostává? Lidi ze socialistické strany francouzsky, se tam dostávají lidi od bývalého ministra, který pracoval pro Sarkozyho, lidi, o které byste si ani na alternativě, ani kolo neopřeli. No a najednou tam jsou u Le Penové. Co tam dělají, pro boha? No, o tom se samozřejmě nemluví na alternativě v Česku, protože to ani není zájem to nějak publikovat, jak dochází k infiltraci. Konec konců o AfD tady v Německu, to by bylo na další téma. Ale na to nemáme čas, takže já věřím, že něco teda se podaří, ale hlavně tedy, aby kvůli tomu budování Bruselu se nerozbourala domácí chalupa. To je to hlavní. Tak máme dalšího volajícího. Tak pojďte, jste ve vysílání, stlumte si tam prosím ten odposlech, ať se vám to tam nepere. Tak vítejte ve vysílání, dobrý večer. Určitě ano, já to teď vypnu úplně. Dobrý večer, tady posluchač z Kladna,
Velice srdečně vás všechny zdravím a nebudu zdržovat, tak bych to vzal asi na dvě otázky. Na pana VK, prosím vás pěkně, jaký, když to potrhnu, důvod, není to to správné slovo, ale jaký důvod vede pana Pekina k tomu, že se nevyjadřuje přímo jako vy k otázce že a že. A druhá otázka se týká jeho vyjádření, kde jako, prosím vás, dle mýho názoru je zcela nediplomatický, aby řekl zražící větu, a to cituji, Irán totiž v každém případě Izrael zlikviduje. Konec citátu. Děkuji za odpověď. Děkujeme, hezký večer. No, já děkuju. No. Děkuju, tak jim nadchám. Děkuju. Hezký večer. No, co se týče Valérie Pekina, on hovořil o Židech. Hovořil do té doby, než přišel o vlastní manželku, která zahynula při zvláštních okolnostech. Od té doby o Ži a Ži už nemluví. A tím je to dané. A víte, jak ho to zdrblo. Jak ho to psychicky zhroutilo úplně. To jistě si pamatujete. Tohle já nechci připustit. Já nechci přijít o rodinu, jako přišel on. Když mluvil předtím o Židech, jejich roli v ruském státě, o tom, jaký měli vliv, když měl přednášku o takzvané pyramidě a tak dále, to video tam je ještě na YouTube. No, tak tehdy hovořil, tehdy o tom mluvil. No, dnes už ne, dnes už jenom naznačuje, dnes už řekne třeba něco o nějaké mystice v Praze, o okultních záležitostech, ale víc nic. No, takže to je jedna věc. No, a to je ten důvod, proč o tomu nehovoří a nemluví. To znamená, nechce přijít o dceru. O manželku už přišel. Takže tak. No, a co se týče toho druhého dotazu, tak, no, Vítko, teď jsem na něj zapomněl, mám 10 myšlenek v hlavě, tak... No, já taky právě. Já jsem chtěl ještě reagovat na Lepenovou, ještě ohledně nějakých věcí, jedné věci. Já poprosím, pokladíte jenom jednu otázku, nebo to někdo pište, prosím vás, protože... Nebo Petře, pamatuješ se? To se ptáte toho Zabukovce, jo, tak teda na rovinu. Týkalo se to taky Pekina a týkalo se to proč, a teď já nevím, no. Taky si nespomenu. To nevadí. Já bych jenom možná doplnil právě tu otázku kolem Marine Le Pen, protože možná někteří z nás zapomněli, a to je velmi zajímavé. Marine Le Pen po porážce v rámci voleb, které se konaly před 2 lety ve Francii, tak odstoupila z funkce předsedkyně tehdy a na její místo nastoupil za Národní frontu etnický Libanonec Jean-François Jarre, který ale musel 3 dny na to odstoupit kvůli jeho výrokům zpochybňujícím užití cyklonu B během holokaustu. Jo. Ale v podstatě takový lidé se tam třeba tlačili. On potom odstoupil, Marine Le Pen je, teď už se jmenuje Národní fronta, že Národní shromáždění se to jmenuje, ale v podstatě tyhle procesy opravdu jako tam probíhaly, když si to zdrojujeme. Pro boha, zdrojujme si ty informace. Nenechme se ukolébávat nějakými ideologickými vzletnými frázemi pořád. Zdrojujme si informace z topu peněz a hlavně spojitosti mezi lidmi. To je zatraceně důležité. A přesně o tom nikdy můžeme taky udělat pořád. Ale prostě potom neházejte bláto na nás, protože my na to jenom upozorňujeme, ty procesy se odehrávají před tím, než na to upozorňujeme. My nejsme ti spouštěči těch procesů. To je vždycky takový vtipný, že vždycky potom se útočí na nás, když třeba upozorníme Václava Klause mladšího, jo, a tyhle ty věci, tak to je neskutečný. Lidé mají takový mentální bloky prostě. A čím ostřejší ta informace je, nebo čím více šokující ta informace je, tím více vulgarit lidé v rámci toho procesu popírání používají. To je takový zvláštní fenomén a do jisté míry pochopitelný. Ale pojďme dál, pojďme na další dotaz. Náhodou jsem si vzpomněl. Takže ta otázka byla, to byl ten citát, že, a to já jsem nevím celý, byl to s Izraelem a že někdo zničí Izrael. A nevím to, jo, jasně, ano. Že to je nekorektní ze strany pana Pekina, že zničí Izrael. Takhle. To by bylo součástí, pokud by k tomu došlo, tak by to bylo naplnění písma Talmudu, protože Izrael má být zničen
to je vlastně ta vize, že nad zemí judskou se rozsvítí 7 sluncí, které spálí celou zemi a zničí národ, zničí domov lidu židovského. No a potom vlastně se stoupí Bůh na úpatí chrámové hory a udělí židům vládu nad celým světem jako odškodnění za to, že ztratili svůj domov. Jenže tento proces má proběhnout až poté, co bude a vznikne velký Izrael, podle proroctví. Kdyby byl zničen Izrael už teď, tak by došlo jakoby k přeskočení jednoho kroku. To je důležité, oni se na tom zakládají. A že by Irán zničil Izrael dříve, než v plánu, tomu moc nevěřím, protože když se podíváme, kdo řídí například v Iránu určité procesy, tak vidíme různé árijské skupiny, které nejsou arabské, jinak Iránci nejsou Arabové, to jsou Peršané, kteří mají árijský původ. To dneska ani mnoho lidí, to je těžké, aby jim to někdo vysvětlil, odkud vlastně pochází vůbec takzvaná Hitlerova árijská semantika jejich nebo tehdy nacistická vize, která vycházela v podstatě z určitých teologicko-teokratických různých myšlenek o existenci nadřazené rasy v Atlantidě a hledání jejich stop v tehdejším Iránu, kde zůstaly stopy takzvané árijské rasy, ze které vychází perská rasa, Peršané. To bylo na jinou diskuzi. A k tomu, než dojde ke spuštění těch procesů, tak už musí být v té době ukotvený Izrael ve svých velkých hranicích. To by bylo na jinou diskuzi. Já si nemyslím. Ano, výhledově ano. Výhledově bych tomu věřil. Výhledově, že jednou bude to Irán, který zasype oblohu na Izraeli jadernými zbraněmi, kde se rozsvítí podle proroctví 7 sluncí termonukleárních. Ale ten čas je někde dál, mnohem dál. To není teď, to není otázka těchto dnů, těchto týdnů, ani těchto roků. To je horizont příštích mnoha dekád. Protože realizace Velkého Izraele je teprve na začátku, teprve začíná proces s Jeruzalémem, který je prvním krokem. V prvním kroce, nebo v prvním kroku proroctví se Izrael má stát hlavním městem Izraele a být uznán hlavním městem všemi zeměmi na světě. K tomu ještě zdaleka nedošlo. Takže jsme teprve na počátku tohoto proroctví, tohoto procesu, takže to si musíme ještě opravdu hodně počkat. Tak já jenom připomenu, že tu problematiku, kterou tady VK zmiňuje, my řešíme v našem studiu. Ale pojďme, máme dalšího volajícího, takže lze to dohledat. Tak pojďme. Haló, jste ve vysílání, můžete mluvit. Dobrý večer. Dobrý večer, já volám ze Slovenska. A poprosil bych som pana VK, aby se vrátil ještě k tomu Novému Zélandu. Já bych se ho chcel spýtať. Ako je možné, že včera pochovali dvoch, dneska 26, že je to vôbec možné, ak tam neboli žiadni mŕtvi a bol to nejaký takýto len nahraný scenár, ako je možné teda utajiť to, že urobiť ten pohreb bez mŕtvov alebo ako? Jasne. Haló, je to vôbec možné utajiť pred verejnosťou? A čo je toľko, no? Zdravíme, zdravíme na Slovensku. Potom ještě já jenom předešlu, že máme takovou informaci docela zajímavou, která spojuje Zuzanu Čaputovou, to řeknu, až VK odpoví otázku. Docela takové zajímavé s českou jaksi scénou sluníčkářskou. VK, povídej. No jestli lze utajit pohřeb 50 lidí, proč by se utajoval? To není třeba utajovat. Jestli víte, jak probíhají muslimské pohřby, to je přece naprosto ideální. Všechny takzvané mrtvoly jsou zabalené v pytlích. V bílých pytlích. Nevíte, jestli jsou v nich figuríny. Pokud to není třeba utajovat, to může proběhnout zcela veřejně. A ani tak to nedovolili, aby to proběhlo veřejně. Natáhli tam plachty před médii, obehnali to plachtama, aby tam nebylo vidět a přinesli je tam za těmi plachtami na těch nosítkách. Tam je to vidět. Takže to je naprosto ideální. Muslimské pohřby jsou naprosto ideální v tom ohledu, že to tělo je zabalené už vlastně v domě, kde zemřelo, tak tam je zabaleno do té plachty, do toho plátna od hlavy k patě, je to zavázané na uzly a už se to neotevírá. A položí se to do hrobu. No, takže
naprosto ideální. No a jestli to lze utajit, no to byly, podle všeho to vypadá na krizové herce samozřejmě, kteří jezdí po světě a dělají mrtvé a dělají zraněné a tak dále a tak dále. Některé ty lidi oni použijou přímo z místa. To je ten imám, který tam byl celý od krve a přitom neměl jediný průstřel, nebo ten pán, který tam jde s tou lahví, také žádný průstřel, nikdo nic. Nikdo tam se nesvíjel v bolestech, všichni tam stáli a diskutovali s těmi, co tam přišli jim pomoct. No a co je zajímavé, byla tam všude jedna sanitka, odvezli jednoho člověka, co je zdokumentováno na videu a na, teda na videu, na obrazových záznamech, na fotografiích, ale právě nikde tam neviděli koronera. Neviděli tam pohřební vozy, nikde nic. To je mimochodem věc, která proběhla i v Sandy Hook. Střelba v té škole, ty děti, jak tam byly postříleny a tak dále. Také žádné vozy koroneru, nic. Prostě to je tragédie. Manipulování s veřejným míněním a krizoví herci a jedna slečna, která je velmi profláknutá, která byla zachycená, že jezdí mezi krizovými událostmi. Jednou je v Bostonu, potom je na druhé straně světa a všude je vyfocena v krizových událostech, při explozích, při teroristických útocích, všude tam je, všude pláče a všude brečí. Zkrátka krizová herečka, zaplacená. No a to by bylo na jinou diskuzi, takže manipulování s veřejným míněním je dovedeno k dokonalosti. Konec konců, dámy a pánové, 11. září do dneška je to největší majstrštyk manipulace s veřejným míněním. No, letadla, která neměla okna, okénka nabourala do budov. No a když to nebyly tedy civilní letadla, tak kde ti pasažéři ti letadla zůstali? To je zabili? A nebo je zaplatili a udělali jim jiné identity s otevřeným účtem, s tím, že přijmou novou identitu a tak dále? No, zatím nad tím se každý musí zamyslet a chápete, to cílem bylo rozpoutat válku, respektive hned obrovských několik válek v Afghánistánu, v Iráku, no a stálo jim to za to vytvořit si takzvaný just cause, to znamená ospravedlnitelný důvod k tomu, aby byly přijaty zákony proti lidu, Patriot Act ve Spojených státech, aby byly přijaty další zákony na omezení svobody slova, na omezení držení zbraní, ale především, aby byly ospravedlněny zbrojní výdaje na boj proti terorismu. To již skončilo, teď je nový nepřítel, respektive dva noví nepřátelé, je to znovu Rusko a nově Čína, ale celá vlastně léta 90. a léta od roku 2000 do roku 2010, těch 20 let se neslo v rámci boje proti terorismu a terorismus byl hlavní záminkou pro zbrojní výdaje. To bylo na jinou diskuzi, na to nemáme čas, musíme dát prostor dalšímu volajícím. Hlavně utahování šroubů, vys ty kroky vládní, které následují po každém teroristickém útoku, ale já jenom připomenu v rámci Slovenska, jenom velmi krátce, abych to nezdržoval. Tak 17. listopadu 2018, přímo v den plyšáku, tak se konal na Václavském náměstí, respektive Jan Gregar pořádal koncert pro budoucnost na Václavském náměstí. No a na něm vystoupil třeba Lex Paulsen, který organizoval kampaně pro Baracka Obamu nebo Emmanuela Macrona a tak dále, nebo vystoupil tam také Juraj Šeliga. A Juraj Šeliga inicioval iniciativu na Slovensku Zaslušné Slovensko, to naši posluchači Slováci jistě dobře víte. A to je ten Juraj Šeliga, který spolupracuje s neziskovkou Via Juris. Latinsky cesta práva, že Via Juris, které jen tak asi omylem v roce 2015 věnoval George Sereš 82 tisíce euro. No a v této organizaci Via Juris, to přímo proběhla ta zpráva paradoxně a pitoreskně na České televizi, v této organizaci Via Juris působila kandidátka na slovenskou prezidentku Zuzana Čaputová jako programová ředitelka.
Jo? A VIA Juris, kromě Open Society Foundation, podporuje i americké velvyslanectví na Slovensku a tak dále. Tyto informace byly přímo na České televizi, to je vtipné. Takže jenom v podstatě to propojení, jakým způsobem jsou organizované v podstatě ty záležitosti ze zákulisí v Česku i Slovensku, úplně shodně ty procesy běží jako na drátkách. Samozřejmě my jim do toho házíme dost podstatně vidle, ale to už je na jinou diskuzi. Dáme prostor dalšímu volajícímu. Skvěle, Vítku, tak to bylo vtipné vsuvko. Tak dobrý večer, jste ve vysílání, můžete hovořit. Dobrý večer, zdravíme všechny z Děčína. Já jsem se chtěla prosím zeptat na trošičku jinou věc. My nemáme sice televize a unikáme televizním reklamám zdárně, ale na internetu, na YouTube třeba jsme narazili už moc krát na reklamu, kde lákají lidi, jakási firma MyHeritage, jestli to říkám dobře, aby si nechali udělat genetické testy, že se dozvědí, odkud pocházejí jejich předkové a zjistí prostě své kořeny. A v souvislosti s tím ještě se mi nějak tak spojuje informace a bliká takové červené světýlko, že se v současnosti vytvářejí na doporučení Evropské unie ve všech státech EU centra pro vzácné genetické choroby, které mají všechny tyhle pacienty jakoby shrnout do jednoho proudu, aby je měli pod kontrolou evidované, aby o nich měli přehled. V souvislosti třeba se zvýšenou sluneční aktivitou, s možným nárůstem genetických onemocnění. Máte k tomu třeba něco, co říci? Určitě asi by nebylo od věci třeba lidi varovat, jestli by si neměli nechávat tyhle testy dělat. To je jedna věc. A druhá věc, že třeba naopak si myslím, že ten nárůst tady bude obrovský a že třeba Evropská unie, dejme tomu v souvislosti s přepolováním a se sílenou sluneční aktivitou, začíná panikařit a zřejmě se asi děje to, že se teda objevují ve zvýšené míře genetické vady. Tak to je všechno, já bych poslouchala, moc krát děkuju. Mějte se krásně. Děkujeme, hezký večer. Děkujeme, taky zdravíme do Děčína. Výborný dotaz. Výborný dotaz, VK, co k tomu máš? Tam také, abych především v tomhletom viděl jako určitou jakoby nabídku lidem jakési služby, za kterou se může skrývat sběr DNA informací o obyvatelstvu. Jo? V první fázi primárně a prvoplánově. No, protože to je jedním z hlavních úkolů globalistů vytvořit vlastně, jak máte vlastně otisky prstů, tak vytvořit vlastně otisky DNA, vzorky jednotlivých vlastně lidí a jednotlivých osob. No, když lidi ty vzorky poskytnou dobrovolně, no tak to je nejlepší, ne? To jde úplně samo. Takže a dokonce za to lidi třeba můžou i zaplatit. Protože zvědavost je nejsilnějším nákupčím. To je nejsilnější spotřebitel, který nejvíc nakupuje. Zvědavost. Lidé jsou zvědaví, jsou schopni utratit strašné peníze, aby se dozvěděli, co tam je. No, takže tohle to jako míří na ty nejnižší lidské, no, nebo ne nejnižší půdy, to ne, ale na ty velmi silné lidské půdy, znamená zvědavost. Zvědavost je hnacím motorem lidské civilizace. Bez zvědavosti by nebyly objeveny kontinenty, nebyl by dobýván vesmír, technologie, fyzika, chemie, nic, kdyby lidé nebyli zvědaví. Takže v rámci zvědavosti se může velmi dobře podařit vytvořit třeba celostátní, celoevropskou nebo celosvětovou databázi DNA. No a jaké by to mělo důsledky? No, naprosto neuvěřitelné, protože jestliže by byly známy vlastně DNA řetězce jednotlivých osob, no tak by bylo možné vytvořit třeba biologické zbraně, které by fungovaly jenom na danou osobu nebo na daný okruh osob. Nemoci, biologické zbraně, jenom na danou osobu. Odpálíte bombu, rozptýlíte aerosol s nějakou chemickou nebo biologickou látkou, ale zabije jenom vybrané lidi. Takzvaný targeted assassination, to znamená cílené vlastně zabíjení vysoce profilovaných osob a tak dále a tak dále. To znamená, oni tomu říkají people management, management lidí.
No, to přesahuje daleko vaše představy, to není zdaleka jenom ochrana. Globalisté nechtějí chránit vaše životy, ale chtějí kontrolovat vaše životy. To znamená tím, že vám nabízejí jakési DNA služby, tak je to snaha získat přístup k vašim DNA vzorcům. Zvaným markupům, markup. No, to znamená jakési, řekněme, označkování každého člověka, že má určitý DNA podpis. To není vůbec nic jednoduché, to znamená, ta firma musí mít nějaké vnitřní předpisy, no ale kdo vám zaručí, že ta firma je dodržuje, že po vyhotovení vzorku ten genetický materiál opravdu, ale opravdu zničí, že ho nebude někam dál přeprodávat. Konec konců víte, co se dneska dělá s osobními údaje, jak se přeprodávají různým marketingovým společnostem. Vy si pořídíte telefon úplně nový, nové číslo, najednou vám na něj volají marketingové společnosti nevyžádané nabídky, vám nabízí lepší telefonní tarify, nabízí vám lepší elektriku nebo levnější elektriku nebo plyn. A vy se ptáte, a kde jste sebrali moje číslo a bylo vygenerováno počítačem. No to je lež samozřejmě, nebylo vygenerováno počítačem. Ty marketingové společnosti si koupily vaše osobní údaje. Nějaké GDPR mají u někde. A to se nehraje. GDPR je pro obyčejné takzvané dolňáky, lidi tam dole. Velcí chlapci nahoře na nějaké GDPR nehrajou. Tam jedou takové kšefty s osobními daty, že to byste vám oči přecházeli, co se všechno dneska prodává. Jenom například od operátorů, operátoři telefonní, co prodávají za obrovské balíky dat marketingovým společnostem a potom se divíte, kde se to bere. To znamená, ten obchod frčí ve velkém a nikdo na ně nemá, nikdo se nic nedozví, protože oni mají na všechno automatickou odpověď, my nic nemůžeme, to počítač vygeneroval a tak dále, a tak dále. Oni vám přitom zavolají a osloví vás jménem, jo. A přitom neví, kdo jste a tak dále, a tak dále. No nic, jdeme dál. My jsme tady řešili mimochodem se Zbyňkem Prouskem, protože on je detektiv a věnuje se právě lovení takzvaných šmejdů. A tyto šmejdské agentury právě respektive kupují a prodávají a v podstatě činí profit v rámci tohoto biznesu s osobními daty a s databázemi různými a tak dále. A my jsme právě tohle řešili, kdy ti šmejdi, kteří nám nabízejí nějaké produkty, lepší tarify a tak dále, tak přesně se na těchto kšeftech s databázemi osobních dat podílejí. Přesně to jsme řešili s detektivem Zbyňkem Prouskem. Pokud chcete, najděte si na YouTube, napíšete Zbyněk Prousek SVCS, to stačí a najdete všechny 5 dílů v podstatě, nebo 4 díly, tak 4 díly jsou odvysílané a tam to přesně řešíme, jakým způsobem to probíhá, ty kšefty s databázami osobních dat. Tak, půjdeme dál. Já jenom bych doplnil, že to je vlastně taková skládačka a že už asi 15 nebo 20 let každé miminko, každý novorozenec odevzdává svůj genetický otisk z té patičky, jak se bere ta krev, tak to je povinné a každá maminka s tím musí souhlasit. Takže miminka mají a teď jde o ty starší lidi. Tak máme volajícího. Pojďte, jste ve vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer přeji. Zvědavost mě dohnala k tomu, abych zavolal. Předně teda chci popřát panu VK hodně síl a zdaru. Cítím, že není úplně v nejlepší kondici. A měl bych dotaz, dovolím si trošku odbočit. Chtěl bych, nebo takhle, vzpomněl jsem si, jak jste minule mluvil o tom Matrixu a i v té vaší knižce jste opsal o existenčních paradoxech, tam jste tam určité náznaky tady tímhle směrem. A já třeba, je to asi jenom takový detail, ale říkám si, jestli to třeba nemůže být nějaká forma komunikace Matrixu s námi, potažmo se mnou, ale vím, že se to stává i hodně jiným lidem, že třeba při pohledu na digitální hodiny dost často bývá na obou stranách stejný čas, třeba 22, 22, 14, 14 a tak podobně. Další třeba taková zajímavá věc, taky když se ptám lidí okolo sebe, tak každý ho to někdy v životě napadlo, že co když existuju jenom já, ti ostatní jsou všichni jenom nějaký projekce, nějakého počítače. A pak bylo to konec konců v tom filmu Matrix a v druhém dílu takový náznak, že i ta realita, která tam má být, jakoby ta finální realita,
kdy oni tam bojují s těma strojema, tak vlastně realitou není a je to jenom další forma nadvlády, další iluze. A celé by to tím pádem mělo být jakoby taková matrioška, princip matriošky nebo snad fraktálu, jestli se to tak dalo nazvat. Ano, ano, fraktálu, ano. To je všechno. To je všechno, děkuju vám za odpověď. Díky, hezký večer. Děkuju. Taky. No, tak za tady tu otázku já jsem velice rád, to je velmi, velmi, řekněme, velmi komplexní otázka. No, co se týče toho času... Jsme ve zkratce, VK, jo, já vím velmi ve zkratce. No, zkratkovitě to bude jednoduché. Ve zkratce je to tak, že ano, můžete vidět nějaké chyby, které jsou v prostoru. Jo, některé chyby, některé podivnosti. Těm se říká déjà vu. To znamená něco, co jste zažili právě teď poprvé, tak proběhlo někdy v minulosti a myslíte si, že to ještě nikdy nebylo. A ono to nebylo, najednou to vidíte a máte pocit, že to bylo. Jsou zvané déjà vu. No, dalšími chybami to jsou právě ty, řekněme, časové informace, že se podíváte na hodiny. Nemusí to být jenom, řekněme, digitální, normální, klasické, analogové, ale u těch digitálních je to zajímavé, že v některé chvíli máte pocit zkontrolovat čas, třeba já nevím, na mikrovlnné troubě, kde máte digitální hodiny nebo někde jinde. Podíváte se na ten čas, a zrovna v tom okamžiku, když se podíváte, je tam časový údaj, který tam vidíte velmi často. Jo? U mě se to taky občas objevuje, já se třeba podívám někdy na hodiny a tam je čas 13.37. Nevím proč, z jakého důvodu. 13.37. No, protože možná prostě tolik je najednou, ne? Protože tolik je? No, samozřejmě, ale to je právě oni tomu říkají time loop paradox, kdy člověk vlastně žije v určitých, řekněme, takzvaných iteracích a ty iterace mají určité takzvané návaznosti. A jedna z těch návazností je, že když probíhají některé časové smyčky, tak v nich jsou určité nepravidelnosti, některé takzvané, oni tomu říkají, jako vnitřní procesy. A při jejich vygenerování může dojít k tomu, že vznikne návyk. A ten návyk způsobuje, že určité procesy jsou subliminálně posílané do mozku takovým způsobem, že člověk vidí některé vzorce a obrazce, které reálně ještě neměl vidět, ale vidí je a spatřuje je. To znamená, že vy, když se podíváte na hodiny, tak se nedíváte kvůli tomu, že byste potřebovali se podívat, kolik je hodin, ale protože subliminálně je vám řečeno, že se máte podívat na hodiny v daném čase a vidíte stejný čas. No, tohle to bude samozřejmě rozebráno i v té knižce, já tam zrovna o tady tom píšu trochu z jiného pohledu, ale něco podobného tam také je. No, a co se týče vlastně jako těch realit, které žijeme, takzvané jednotlivé iterace, no tak to je asi nejlepší příklad, jak pán říkal, ten systém takzvané matriošky, oficiálně se tomu říká simulace v simulaci. Simulation inside of simulation. To znamená, žijeme nějaký život a když se třeba nasadíme brýle pro 3D virtuální realitu, tak jsme v nějakém jiném 3D prostoru. No, ale jestliže stejná simulace platí pro náš život, to znamená, lidé mají nějakou duši, mají vnitřní prostor a pokud mohou v podstatě měnit strukturu nebo pohyb v jednotlivých prostorech, no tak to znamená, že pro ně, pro tyto bytosti, je život jenom součástí nějaké simulace uzavřené do našeho vesmíru, který je definovaný matematickými zákonitostmi, které jsou odvinuty například od matematických tezí fraktálu, Mandelbrotovy množiny a tak dále a tak dále. A nechápeme některé souvislosti fyzikálních procesů, například když se díváme do hlubokého vesmíru, proč je tam nevyváženost hmoty. No, protože do nějakých souvislostí se nemáme dostat. Lidstvo má být uzavřeno v simulaci. Mimochodem, já to hned dokončím, aby jsme nezdržovali velice rychle. Pokud hrajete počítačové hry, tak víte, že každá herní mapa
má své boundaries, nebo hranice, za které už nemůžete v té mapě jít. Najednou se zablokujete. No tohle to není možné udělat ve světě. Někde hranice, že to by byl nesmysl. Takže realita v simulaci v Matrixu je vytvořená v kruhu a jako glob, koule. Protože v čem je dokonalá koule? Koule nemá totiž žádný konec, nemá žádnou hranu. Její povrch je nekonečný, i když se pohybujete v kruhu. Proto ve vesmíru nejsou hranaté planety, ze kterých by se dalo spadnout, přepadnout z hrany. Nejsou čtvercové, nejsou to jehlany a tak dále. Jsou to všude jenom koule. Protože na nich se dá žít a člověk se necítí v pasti v simulované realitě. Může neustále se pohybovat. Symbolem pro simulaci, herní simulaci, jsou boundaries, hranice v herním světě. Když půjdete pořád rovně v nějaké hře, tak narazíte na hranici. Sice existuje jedna hra, teď taková moderní, která se jmenuje No Man's Sky, vyšla asi před 2 nebo 3 roky a to je generovaná hra, kde vlastně jsou planety a na každé planetě se můžete nekonečně pohybovat a tak dále a tak dále. Je to zajímavé vlastně. Vlastně to ani není hra, je to spíš simulace. Nicméně, ta hra sama o sobě ukazuje, že snaha o vytvoření jakési neomezené simulace to je, kdy se můžete pohybovat z planety na planetu a chodit nekonečně po jejím povrchu a najednou si uvědomujete, že když dokážete vytvořit takovouhle hru, která vytváří biliony a biliony planet simulované fraktálově v rámci počítačového programu, tak takhle funguje zřejmě i náš svět, náš časoprostor. To znamená, nacházíme se v nějaké takzvané euklidovské simulaci. Euklidovská fyzika je založená na kruhu a všechno je založené na kruhu. Proč? No protože kruh a jeho trojrozměrná podoba, koule, nemá žádné hranice. To je základním předpokladem pro takzvanou dokonalou simulaci. Aby člověk, který je uvnitř této simulace, nenarazil na programovou hranici, za kterou už se nemůže dostat a kde je blokován. No, tohle to už opravdu se pouštíme do velmi hlubokého tématu, který přesahuje rozměr tady našeho spektra pořadu, to bude v té knize. Takže tohle to ukončím a pustíme hned do volání dalšího volajícího. Ano, protože i náš pořad má určité hranice. Tak, půjdeme dál. No, ale já je umím prodloužit. Tak máme volajícího, Pepa z Pardubic. Pepo, vítej, ahoj. Pepo Pardubice, a zdravím všechny. Chtěl jsem se zeptat pana VK, jak dopadnul syn jeho kamaráda, který měl problémy po použití těch 3D nebo 4 nebo 5D brýlí, jak o tom mluvil, jestli se to nějak vyvinulo dál, protože mám spoustu takových kamarádů, který by chtělo překvapit svý ratolesti tím úžasným vynálezem, takým to rozmluvám o remolem, co to jde. A doufám, že si zapamatujete i druhou otázku, to by spíš bylo takový to. Dneska prohlásil Trump, že nastala doba, kdyby měl celý svět uznat Golanské výšiny jako součást Izraele. Tak jestli by k tomu bylo možné okomentovat. A pak otázka, no, tohle už není, co říkám. Poslední věc, nesouhlasím s vyjádřením pana VK s tím, že by nikdo nezatáhl za tu páku do roku 89. Samozřejmě ne do toho datumu, protože tady byl nějaký vývoj za těch 30 let a ten vývoj proběhnul jak u nás, tak všude ve světě za těch 30 let od toho 89. roku. A nikdo neví, jak by to skutečně vypadalo, jestli si rozumíme. No, děkuji za dotaz. Děkuji. No, tak já na to zareaguju, takže já jsem neříkal všichni přece, já jsem říkal většina lidí, podstatná většina lidí, ne všichni, to jsem neříkal, že všichni s tou pákou, ten paradox té páky, nebo ten efekt. No, co se týče Trumpa, já to vezmu pospátku. Co se týče Trumpa, no, co to je Golanské výšiny součas Izraele? No, to je přece proces na rozšiřování území Izraele. No a co to je za proces? No, realizace velkého Izraele.
No a to je čí plán? Koho? Žid nebo žid? Židů nebo sionistů? No, velký Izrael je plánem obou. Oba mají, nebo jak chasidé, tak sionisté chtějí hranice velkého Izraele. Každý trochu jinak, trochu jiné hranice. To bychom zacházeli do komplexních detailů, ale to je jejich projekt. A až bude vytvořený velký Izrael spolu s hlavním městem Jeruzalémem, tak tam se bude odehrávat ten zásadní rozpol. To znamená, chasidé, jejich plán, Jeruzalém, hlavní město světa, jeho růst. Sionisté, zničení Jeruzaléma, zničení celého Izraele a následně naplnění proroctví a celosvětová vláda ze všech zemí světa, po celém světě, za cenu obětování Izraele. Tam se to láme. No a chápete, tohleto, když takovéhle informace pouštíte o jejich plánech, jaké mají, tak se to někomu nelíbí. Tak někdo řve, někdo křičí, někdo útočí na Aeronet, protože takové informace opravdu asi dovedu představit, že mnoho lidí nepouští ven a to nemají odvahu a je zcela jednoznačně, protože mají rodiny a tak dále a tak dále. Nicméně ven se ty informace dostat musí. No a tím se dostávám k tomu poslednímu, nebo k tomu prvnímu, co zaznělo. On chodí k psychiatrovi, mají nějaké léky a co já mám informace, tak on teda má zákaz, on tohle to už vůbec jako nesmí používat a mělo by se to tak jako snad nějak zlepšovat, ale oni to řešili velice dlouho, mnoho měsíců. Takže tohleto je pro mě jako představa, že jestli ano nebo ne, no víte, někoho to potká, někomu to vadí, někdo potom má z toho psychické problémy a někomu to nevadí. Takže to si jako nějak rodiče musí promyslet a měli by to kontrolovat. Nicméně pozor, ta zařízení nejsou určená pro děti do 13 let. Jo, nejsou určená. Co jsem se díval na webové stránky, tak třeba ten Oculus Rift je jenom pro lidi starších 13 let. No, takže oni asi vědí, proč to nesmí používat malé děti, až teprve tedy od 13, nebo to je vlastně věk, židovský věk, jo, to znamená židovská dospělost ve 13 letech u chlapců, bar mitzvah a u dívek o rok dříve bat mitzvah. To znamená, oni udělali vlastně tu hranici židovské dospělosti 13 let pro prodej vlastně těch brýlí Oculus Rift od 13 let vlastně židovské dospělosti. Takže to dává jako smysl. Jo, takhle no. Ale jak říkám, to už zacházíme do dalších detailů. To si všichni rodiče si to musí rozhodnout sami a musí kontrolovat děti, aby viděli, jestli to má nějaké důsledky nebo nemá, jestli koupit nebo nekoupit. To si musí rodiče kontrolovat samozřejmě sami. Já jim nemůžu radit. Ano, tak máme dalšího volajícího. Asi poslední dotaz. Dobrý večer, dopak se nám dovolal. Dobrý večer, Martin Pavlík z Valmezu. Můj dotaz bude velice stručný a jasný na pana VK. Prosím vás, ze vaší nové knize bude něco o krevním RH faktor minusu? Protože vy jste mi to kdysi slíbil. Tak díky za odpověď. Ano, ano, je to tam, je to tam, je to tam. Aha, tak to, Je to tam rozebráno opravdu zevrubně, obšírně a tak dále. Všechno, co vás bude zajímat, tak tam myslím je, já tam myslím to velmi jako důkladně popisuju, takže to tam budete mít určitě. Určitě a, ano. To si tu vaši knížku nakonec asi u Adama B. Bartoše koupím, tak díky, naschle někdy. No, dobře, taky přeji pěkný večer. My máme ještě domluveného docela velmi, velmi slušného narátora. Doufejme, že to vyjde v rámci audioknihy, kterou budeme natáčet. Je to profesionál. Uvidíme, zda to vyjde. Má luxusní, opravdu skvělou intonaci, intonační rejstřík a tak dále. Chci zůstat samozřejmě v anonymitě, protože to je důležité pro jeho práci. Tak jsme to po těch 30 letech dopracovali. Nicméně máme domluveného a doufejme, že to vyjde skvělého narátora právě i pro audio knihu, která vyjde možná snad v dubnu, takže to je jenom dodatek. Vezmeme ještě, Petře, někoho, nebo už potřebuješ o 10 jet? Nepotřebuji o 10 jet, ale nemáme zatím volajícího. Zatím mám tady jenom nějaké otázky SMS-kou, ale víceméně se to všechno váže k tomu videu.
Dobrý večer, pánové, pokud to video bylo točeno online, v přímém přenosu, jak můžou mizet vystřelené nábojnice a rozplynout se ve vzduchu, tak říkají v přímém přenosu, jak jde jasně vidět. Děkujeme, posluchač z Jihomoravského asi kraje, nebo z Jomo. A ještě tady jeden dotaz. Máme volajícího, já ho hnedka vemu. Tak už to nebudu číst a rovnou vemu volajícího. Tak halo, halo, slyšíme se? Halo? Ano, jste ve vysílání, můžete rovnou mluvit. Dobrý večer. Dobrý večer. Já volám zo Slovenska a chcel jsem se opýtať na nějaké veci, nevím, už je veľa 10 hodin, či to ještě bude mať význam. No ptejte se, nestrácejte čas. No, tak skúsim. Pochádzam z intelektuálneho prostredia, ale som chcel posunúť informáciu pánu VK o tom, že v lekárskom prostredí je to úplná katastrofa vôbec nejaké takéto články sa o nich rozprávať, baviť sa. Je to... Ani si nechcú kolegové ani prečítať niečo, ani diskutovať o tom. Čiže to len tako, ako posunúť informáciu. Som chcel a ďalej mám jednu takú praktickú otázku. Niekto disponoval nejakými súbornými článkami alebo fotkami, tak rovnako ako sa dajú editovať tam tie informácie, napríklad v MP3-kách sú to tie tzv. TAG, T-A-G, informácie sú ako k pesničke pridané nejaké informácie, tak ja som sa chcel opýtať, či niečo takéto je aj v úboroch z Microsoftu, alebo vo Worde, alebo v PDF-ku, alebo v JPG-čku, proste v tých obrazových súboroch, či môžu existovať nejaké také súbory, či tam proste pri odoslaní, ak to počítač odošle, či tam nedá nejaký elektronický podpis do týchto súborov, na základe ktorých by sa to dalo vyhľadať. Či na to existuje nejaký software, nejaký editor, či sa to dá nejako zmatať, alebo voľačo takéto. Tak len toľko na záver. Neviem už, koľko pretahujeme čas, tak len toľko som to. Díky. Tak ďakujeme za dotaz a hezký večer na Slovensku. Díky. Dobrou. Tak zdravíme. No, tak já také zdravím a také děkuji za dotaz. No, co se týče těch takzvaných, tomu se říká metadata, tak ty metadata se nacházejí opravdu v audiosouborech, jako jsou MP3, tam opravdu ano, ale co mi říkal administrátor, tak u těch videosouborů tam je to mnohem chudší. Tam jsou pouze vlastně v podstatě jenom označené jako typ kodeku, výrobce kodeku, kterým to video bylo komprimováno a renderováno a v podstatě jiné informace, je tam barevné rozlišení, hloubka a tak dále, ale jiné informace tam u toho nejsou, bohužel, u těch videí. Jo, tam je to, jsou některé formáty ano, teď nevím, mi to administrátor říkal ten název toho kodeku, ale to si nepamatuju, teď to už je tu moc na mě, ale normálně ty videa, které mají ty běžné přípony, třeba MP4, to je ten nejběžnější pro streamování, tak tam opravdu jako nejsou žádná metadata, která by něco konkrétně specifikovala, kde to bylo pořízeno, nějaké geotagy a tak dále, takže to je potom komplikované. Jsou samozřejmě některé formáty, například z telefonu Apple umí do svých formátů přidávat nějaké tady ty informace, ale pozor, to jsou Appleovské formáty, teď nevím, jestli MOV, nebo jak se to jmenuje, ale administrátor mi to nějak vysvětloval, že jak to tam funguje, ale u těch běžných MP4 videí tam prostě nic takového není, takže jako bohužel tam to vystupovat nějak bohužel nejde. No, takže toto byl asi poslední dotaz, já myslím, Vítku, já to vezmu z jedné vody na čisto, já se rozloučím se s tebou i s tebou, Petře, se všemi čtenáři ARN.cz a se všemi posluchači Svobodného vysílače CS. Uslyšíme se opět příští pátek od 19 hodin nebo po 19. hodině a opět probereme aktuální témata za uplynulý týden z domova i ze světa, takže vám všem přeji krásnou dobrou noc.
Já se také připojuju, Petře, moc děkuji za vysílání, zdravím i tebe, zdravím naše všechny posluchače svobodného vysílače CS i čtenáře Renetu.cz, když už tedy, a zdravím samozřejmě všechny posluchače naše a i tebe VK, moc děkuji za dnešní pořad a já se taky budu těšit příští pátek po 19. hodině, až probereme konkrétní události uplynulého, nebo respektive z našeho pohledu teď nadcházejícího týdne. Petře, já tě jenom poprosím potom ještě o ten pořad náš, abych to mohl dát do archivu a i do YouTube. A to potom probereme interně. Takže to je všechno, děkuju a mějte se všichni krásně. Petře, díky. Takže pánové, já vám oběma děkuji pochopitelně za skvělé zprávy. Všem, kdo jste nám psali, volali, děkuji za to, že jste byli aktivní. No a pochopitelně příští pátek opět zase u pana VK a Vítka budeme zakotveni těmi informacemi. Takže všem, kdo poslouchali, děkujeme. No a za chviličku se ještě posuneme k hovorům při víně a to, že já zůstanu na dráti, jenom co si dáme písničku. Takže všem krásnou dobrou noc a pojďme si zahrát.